Cože? No, jo, to... V podstatě by to mělo být tak, že jako teda nevím, kde se ztrácí dneska všichni, ale by si to bylo jedna, dva. Dámy a pánové, já vám popřeju asi dobré odpoledne. Zdá se, že kromě toho, že se ještě stále nepodařilo nainstalovat jaro letos, teda, tak vidím, že si dost lidí ještě nezvyklo na letní čas, včetně několika panelistů. Takže doufám, že nebudu mít spoření celou hodinu. A pomalu bych začal, ještě na úvod bych si vás dovolil pozvat na příští besedu Stuže, která se bude konat první úterý v květnu. To první úterý je 7. května a beseda se bude týkat metropolitního plánu Prahy. A potom teda ještě do výhledu vás pozvu i výborně, tak opravdu ten letní čas není prostě tak rozdíl. Poslal bych teda mezi tím panelisty tady dopředu, aby si sedli dopředu. Vidím, že je to úspěšnější. Takže ještě v květnu, a to prosím, v červnu, 4. června, bude beseda zase jako zde na Lávce k udržitelnému turismu. Pak bych vás chtěl spíše ještě požádat o jednu takovou záležitost, já to zkusím tady mezi tím promítnout. Je to záležitost naší členky, ale i dalších lidí. Tady se stále nějakým způsobem chystá takováhle podivná akce, která se jmenuje Delfíni v Praze. Na dovoz delfínů do Prahy musí mít patřičný člověk, jak si někdo říká teda, že je manažer cirkusů, různá povolení, mimo jiné CITES povolení od ministerstva životního prostředí, povolení od hygieniků a tak dále. Žádné tato povolení nemá a jako ministerstvo životního prostředí se zapřísáhlo, že mu teda žádné povolení nedá. Není zatím povolení na přepravu leteckou těch delfínů, není žádné celní zařízení. Přesto prostě stále se prodávají lístky a tak dále. Jo. Paní inženýrka architektka Hajduchová, která dělá v zoologické zahradě, prosím, pokud byste někde viděli, že se chystá jakési šapitel nějakého neznámého cirkusu nebo nějaká taková podivná stavba, dejte vědět. Jo. Možná, že je to jenom ten podvod v tom, že se bude povídat a pak jako už já nevím, kolik peněz už vybral docela hodně, takže pak prostě uteče s těma lístkama, s těma penězma za ty lístky a tím to skončí, jo. Ale možné je, že se je snaha tady provozovat nějak, jak si to delfíní show, v nějakých podmínkách, které pro ty zvířata nejsou vůbec přijatelná. Takže to je asi tak všechno z mé strany. A já si teďka bych si dovolil zahájit dnešní besedu aktuální problémy naší energetiky. Já do toho nebudu moc mluvit, protože mluvit nemohu,
protože jsem pobýval venku a docela silně jsem ztratil hlas. Takže to nechám opravdu na panelistech. Panelisty bych jenom rád říkal, že jako tradičně tady děláme tamhle tu kameru takovou jako nahrávku pro ty, kteří to nestihnou, nemohou se sem dostavit, takže pak tu nahrávku zveřejníme spolu s prezentacemi, pokud s tím ty panelisté souhlasí. Vydal bych režii tak, že máme tady panelisty podle abecedy a že by asi bylo nejlepší, pokud se nedohodnou na ničem, tak v prvním kole, kdyby prostě každý z nich popovídal cca 10 minut, nebo teda řeknu to přísněji, maximálně 10 minut, po 8 minutách tady budu vytahovat nějaký papír a po 9 ještě další, abychom to zkusili nějakým způsobem stihnout, aby prostě byl ještě i čas na diskuzi a na dotazy z pléna. Já řekl přeci jenom pár slov na úvod. Já třeba osobně nemám obavu z jaderné energetiky, ale na druhou stranu prostě to, co se teďka děje v Německu, kdy vlastně prostě Německo odstupuje od jaderné energetiky a počítá s tím, že energie bude vyráběna a nevyráběna, ale méně spotřebována pomocí širokého spektra rozmanitých nástrojů od úspor energie přes obnovitelné zdroje a tak dále. Ve mně dává daleko větší naději jako v celkový technický pokrok, než když prostě ta energetika by, nebo ta energie byla vyráběna v jednom bezvadně jako na vysoký úrovni úzkým oboru. Takže to říkám jen tak pro zajímavost, co se mně prostě líbí na tom, že teda to Německo ustupuje od té jaderné energetiky. A já bych teda, jestli není proti tomu nějaký protest, tak bych předal jako slovo první panu inženýru Hinku Beranovi, tajemníku České společnosti pro energetiku. Já vám děkuju za udělané slovo. Já se teda omlouvám, protože jsem počítal rozpravu, tak já nějakou žádnou prezentaci připravenou nemám. Nicméně, vzal jsem sebou jednu starou a poprosil bych na ní jenom o jeden obrázek. Ta prezentace se jmenuje Energetická bezpečnost. A na ní je spousta slajdů, kde je text a pak je tam jeden, který je graf. Když mi mezi tím najdete, tak se budu rád a nějak se pokusím ten graf okomentovat. Já začnu trošku netradičně, když mám být ten vykopávač. Já jsem se v neděli koukal na Velikonoce na mši v Římě a ten papež se mi ohromně líbil. Jako z mnoha důvodů, nejenom protože sloužil zelený čtvrtek pasťáků, ale i třeba to jeho závěrečné poselství. A právě v tom svém závěrečném poselství on se dotkl nejenom různých těch ohnisek, jako Korea, Palestína a všechno tohle, ale dotkl se právě i ničení planety. A vzhledem k tomu, že jste Jižní Ameriky, jste Brazílii, kde se ty deštné pralesy horem pádem ničí, tak že by se ta planeta ničit neměla. A teď, když nám tam navěd ten obrázek, tak když se pořád bavíme o tom, že musíme tuhle společnost zajistit energií, pojďme si teda říct, co to znamená. Protože vlastně všecka nedorozumění nás, jako by těch klasických energetiků, inženýrů s různými aktivisty, pramení od toho, od té otázky, o co jde. Předesílám, že my, co jsme dělali teda ten policy paper, já jsem to udělal tajemníka, to dělal jako učenější pánové někteří, tak jsme to připravovali na tuhle společnost. To znamená na ten konec toho obrázku, ne na ten začátek. Na začátku je rok 1920, na konci je rok 2010. První republika, prosím, měla 25% obyvatelstva, 26% zemědělské výroby a 66% výroby průmyslové z celého Rakouska-Uherska. Byl to jeden z nejprůmyslovějších států Evropy. Spotřeba ve 20. letech, podle tohohle z toho grafu zdroje je Brno, 1 terawattová hodina ve 30. letech je. Se podíváte na dnešní Česko a přičtete si k tomu Slovensko, tak jsme někde kolem stovky, z toho 10% tvoří vlastní spotřeba elektrárenského komplexu. No.
A teďka jakoby máte ty úlohy dvě. Jedna z nich je zajistit energii tu společnost, která je teď. Protože my jakoby z nějaké komise, prostě ty hypermarkety, které extrémně žerou třeba, kde se proti sobě různě klimatizuje a topí, tak my je nezbouráme, my prostě nemůžeme zahrnout zbourat této. Sice ti ekologičtí aktivisté hovoří o té zelené revoluci, ale jako my jsme říkali, ta zelená revoluce asi ona nevypukne v centru Evropy v jedné malé České republice, ona by teda musela vypuknout někde jinde. No. Takže tady jsme, každý se někde najděte, dokonce i tady, jak je rok 1990, tak pod tím je takový huk dolů. To znamená, to je úhyn průmyslové výroby. Zatím je zase hub nahoru. To znamená, to je dotované elektroteplo. Prostě přímo to pělevné, kdo chcete, tak se ho vemete. Ten hub dolů je, že to zase zdražuje. Takže tohle jako dělá neprozíravá energetická politika s národním hospodářstvím, co vás to stalo někdy na peněženkách a na investicích, to ani neříkám. A teď se bavíme o něčem, co je aktualizace státní energetické koncepce. A co to je? Je to teda kus papíru na nástěnku, o které se budou hádat různé garnitury, lobby, zástupné problémy hledat, nebo je to nějaká národní dohoda, odkud jdeme a kde jsme a co bychom podle toho chtěli. Když se podíváte, je tam spousta nelogických problémů a samozřejmě jsem připravený, předpokládám, že kolegové se k tomu debelímu a členství pana profesora Bače se v dozorčí radě ČEZu dostanou, tak já na to rád odpovím, pokud na to přijde řeč, ale pokud jde o ten problém energetické koncepce, tam jsou dva takový zásadní paradoxy. Ta spotřeba stoupá nejenom na montovnách aut, hypermarketu už taky máme dost, stáváme se evropským skladištěm, různé logistická centra, zabírá to ornou půdu, takže my si budeme na své vlastní orné půdě, ve své vlastní české zemi stavit nějaké plechové žrouty energie, pokud možno ještě ne nízkoenergetickém standardu, protože na to nejsme schopni ani udělat nějaké tvrdší normy. A pak budeme říkat, že teda vedle na poli k tomu budeme pěstovat nějaký šťovík a z toho budeme vyrábět elektriku. To mi přijde nelogické. Já vždycky, když potkám kluky z Greenpeace, já se s nimi strašně rád bavím před nějakým hypermarketem, když tam stojí s tím plakátem a jim říkám, no jo, ale víte, že stojíte u toho druhého konce Temelína, tady zrovna před těma dveřma. Jako podívejte se, co tohle z toho žere. A další daleko větší nelogismus jsou peníze. Bavíme se o výstavbě Temelína, bavíme se o částce 250 miliard. Teďka prosím neříkám, jestli je to Temelín, a nebo jestli je to nějaká fotovoltaika v infrastruktuře nebo cokoliv. Jo? Jestli jsou to třeba taková řešení pro sídliště, kde bychom dělali fotovoltaiku na střechu, plynovou mikroturbínu s kogenerací, nějakou možnost akumulace, ale je to samo. A my si ty peníze už předem v desítkách miliard dovíkáme. 44 miliard, prosím, za obnovitelné zdroje podle dat operátora trhu v letošním roce. 10 milionem v národě, 4,5 tisíce na každý miliard a na každou babičku. Dostáváme to tím způsobem, že buď to máme dražší energii, nebo zaměstnání, že nám nepřidají, protože zaměstnavatel musí platit více energie za energii, a nebo ještě třetím způsobem v krámě, že dostaneme zboží buď to méně kvalitní, anebo dražší. A takhle se skládáme každý mimino, každá stará babička, 4,5 tisíce na nějakého privátního investora. Zvažte sami z různých grafů, kolik z toho máme užitku. Jestli tohle je cesta. Když k tomu přidáte další částku, 18 miliard za emisní povolenky, polovina z toho je předurčena pro ministerstvo financí. To znamená, když si vezmete zvýšení DPH o 1% bod, tak je to něco přes 20 miliard. To znamená, emisní povolenky jsou ekvivalentem zvýšení DPH o 0,5% bodu. A tak to vytíráme. To znamená, ten Temelín nebo ty sídliště, vemte si mikroturbíny na sídlištích. Jedna mikroturbína stojí něco kolem 10-15 miliard. To znamená, ty mikroturbíny, my jsme mohli za to, co dáme na fotovoltaiku, tak bychom mohli mít nejméně na 2000 sídlištích do roka upgrade. To znamená, problém není, že se bavíme jenom, jestli budeme nebo nebudeme mít na ten navíc. My nebudeme mít na obnovu infrastruktury, my nebudeme mít na obnovu tepláren, taky třeba ta naše komise konstatovala, že export není špatná věc.
ovšem export kvalitní suroviny. Export s 30% účinností a velkou ekologickou zátěží by asi potřeboval nějakou investici, abychom něco exportovali v současné kvalitě. Ale místo toho vybíráme a ty peníze nekončí v oboru. Tak to si myslím, že jako zásadní problém, který je, já nevím, jak Martin Bursík na mě navážel, myslím si, že je to zásadní problém, který je v celém oboru. A že jako když jsme se bavili tedy s takovouto otevřenější částí ekologického spektra, tak kdybychom tyto peníze místo toho věnovali půl na technologii a půl na ekologii, tak bychom možná mohli být někde jinde a třeba domluvit se, kolik vlastně toho potřebujeme a jak to uděláme. Tak to by bylo asi tak pro začátek všechno. Já se omlouvám, jestli jsem vykopl tak trošku neutrálně a jiným směrem, než jste čekali, ale na otázky samozřejmě odpovědi. Díky. Takže já děkuji za více než dodržení časového limitu. Musím říct, že jako energetická spotřeba právě těchto hypermarketů mě opravdu taky docela jako děsí, protože dneska, když si stavím barák, tak mám přísné normy a mám ho mít málem jako pasivní, když o to nemám zájem, ne teda, že bych jako ten zájem neměl třeba. A pak přijdu do těch hypermarketů a tam vidím, že prostě je to jenom čistě plech nebo plech s maximálně málo izolací. Teďka mezi tím se mi tady událo taková trošku výměna a tu výměnu pořadí si tady dohodli Martin Bursík s Vojtou Koteckým. Takže teďka předám slovo Vojtovi Koteckému a Martina Bursíka zařadím až na nějaké to další místo. Prezentaci, já se trochu vysunu, ať tady myslím jako předsednictvo úplně. První problém, který bychom měli řešit, je co vlastně potřebujeme s českou energetikou, s energetickým metabolismem české ekonomiky dělat. A největší problém, kterému patrně budeme v příštích letech, desetiletí čelit, je vysoká závislost české ekonomiky na fosilních palivech. Fosilní paliva jsou dražší a dražší. Ropa před ještě v 90. letech stávala něco kolem 20 dolarů na barel, dneska stojí kolem 100 dolarů, podobně rostou ceny zemního plynu, podobně rostou mimochodem také ceny na globálním trhu s uhlím. Příčinou je to, že více a více lidí na světě chce více a více fosilních paliv. Mezinárodní energetická agentura odhaduje, že jenom čínský průmysl, jedno jediné odvětví, bude v příštích letech zvyšovat svoji vlastní spotřebu zemního plynu o 9% ročně. Více a více lidí chce více a více fosilních paliv, více a více surovin a navíc docházejí ta slabší, levnější ložiska a tím postupně rostou ceny. Tohle pochopitelně zvyšuje zátěž pro českou ekonomiku. Je to velké zatížení pro českou ekonomiku. Česká ekonomika jenom v loňském roce utratila 115 miliard korun jenom za dovoz ropy. Pochopitelně to znamená také velikou zátěž pro konkrétní domácnosti, které právě zejména, nikoli kvůli fotovoltaice, ale zejména kvůli rostoucím cenám fosilních paliv, stoupají účty za energii. Toto je klíčový faktor, který vede ke zvyšování reálných účtů, které domácnosti u nás platí za energii. A pochopitelně dvojnásob vážný problém je to v české ekonomice, která na každou vyrobenou korunu hrubého domácího produktu spotřebuje čtvrté největší množství energie, potažmo ropy, uhlí, zemního plynu, uranu ze všech zemí Evropské unie. A proto první, o čem bychom se nejspíš měli bavit, je věc, který už nakusil svým způsobem Hynek Beran. Že bychom se měli dívat na to, kolik vlastně česká ekonomika spotřebuje energie. My se v debatách o energetické politice v posledních letech neustále soustředíme vlastně na to, jak rozdělíme trh mezi velké energetické firmy. Soustředíme se na to, jestli budeme stavět uhelné elektrárny nebo jaderné elektrárny, jestli více uhelných domů nebo ropovodů, odkud ty ropovody nebo plynovody povedou. Ale nebavíme se o tom, kolik vlastně ekonomika potřebuje a spotřebuje energie. A právě proto, že česká ekonomika má enormní energetickou náročnost, čtvrtou největší energetickou náročnost ze všech států Evropské unie, tak je evidentní, že
toto je oblast, ve které máme mimořádné příležitosti. A s těmi příležitostmi by se dalo pracovat, ilustrativním příkladem je Dánsko. Dánsko je země, která někdy před 25 lety začala systematicky pracovat na tom, aby začala snižovat svou energetickou náročnost. Mezi roky 1990 a 2008 dánský hrubý domácí produkt, velikost ekonomiky, stoupl o 42%. Skoro o polovinu. Ta ekonomika, její prosperita se zvětšila skoro o polovinu. Ale za tu stejnou dobu dánská ekonomika spotřebovala v absolutních číslech o 4% menší množství energie. Když se podíváte na ten graf, tak vidíte, že je pozvolný, postupný krok po kroku trend snižování energetické náročnosti, protože ti Dánové před 25 lety, mimo jiné ekologickou daňovou reformu, kterou zavedli jako jedna z prvních zemí v Evropě, začali systematicky pracovat. A tohle je příležitost, na kterou by se možná také mohla začít dívat Česká republika. A možná je problém v tom, že uvažujeme ve velkých číslech, ve velkých termínech, uvažujeme o takových pojmech, jako je energetická zelená revoluce. A možná to je smysluplnější, než dívat se na to, jak uděláme revoluci v ekonomice, je začít sledovat úplně opačné strany. Podívat se na celý ten problém z hlediska jednotlivých konkrétních domácností, protože nakonec přece to není ekonomika, kde spotřebovává nějakou energii. Jsou to jednotlivé konkrétní rodiny, domácnosti a dílčí projekty, které z hlediska ekonomiky nejsou vůbec nic. Mohou být enormní vliv na to, kolik platí, kolik spotřebovávají a jakou ekologickou stopu za sebou zanechávají domácnosti. Jenom zateplení domů. Dobré zateplení domů sníží spotřebu energie v domácnosti na vytápění o 60%. Razantní zásah jak do účtu za energii, tak do spotřeby té domácnosti, do její závislosti na fosilních palivech, nemluví o tom, že právě opatření v domácnostech, jako je zateplování, ale také výměna kotlů za kotle na peletky, moderní kotle na peletky, solární kolektory, ohřívání vody na střechách a podobně, jsou klíčovým opatřením, které musíme udělat, pokud chceme snížit smog v českých městech a obcích. Jenomže ve chvíli, když začneme ty příležitosti sčít, tak zjistíme, že ono to vlastně může být poměrně podstatný vliv na ekonomiku. Pokud sečteme příležitosti k zateplování domů v České republice, dostaneme se na 144 milionů gigajoulů jenom na realistických příležitostech k zateplování domů. Kompletní debata o územní limity těžby. Celý spor, který tady posledních 15 let hýbá českou energetickou diskuzi, se vede o přeroční přepočet asi 70 milionů gigajoulů. Takže jenom na zateplování, jenom na realistický přepočet zateplování se bavíme o dvakrát větším rozměru, než je celá debata o územních limitech těžby. To je první krok. Druhý krok je, že bychom měli začít prakticky uvažovat o tom, jak můžeme začít vyrábět energii na malé místní úrovni, jak můžeme pomáhat domácnostem a obcím, aby vyráběli svoji vlastní energii. Státní energetická koncepce. České ekologické organizace, České ekologické organizace před několika lety zveřejnili společnou představu o tom, jak by měla vypadat energetická koncepce. Protiprojektická energie, který jsme nechávali propočítávat u nezávislého výzkumného ústavu v Německu, který se díval na to, jaké jsou příležitosti výroby z jednotlivých českých odvětví a jak bychom mohli perspektivně naskládat českou energetiku v příštích několika desetiletích. Když se podíváte na čísla, se kterým pracuje, on počítá s tím, že se v perspektivě asi 4 desetiletí zvýší výroba větrné energie, větrné elektřiny asi na 12 násobek oproti současnosti, výroba solární energie asi na 7 násobek, výroba energie z biomasy asi na 3 násobek. Využijeme prakticky všechny příležitosti, které Česká republika má k výrobě energie z obnovitelných zdrojů na malé místní úrovni. Vedle téhleté koncepce existuje ještě jiná koncepce. Tu koncepci přišel před rokem minister průmyslu a obchodu. Ta počítá s 10 násobkem větrné elektřiny, se 4 násobkem solární energie, s 3 násobkem biomasy. Ta čísla nejsou identická. Ale upřímně řečeno, pokud teda ta válka, kterou tady vedeme, je rozdíl mezi 12 násobkem a 10 násobkem, tak bychom si možná po začátek mohli odpustit a mohli bychom se pracovat třeba jen na to, abychom se dostali na ten 10 násobek.
Náš problém je v tom, že se utápíme ve sporech o tom, jestli limitem je 10násobek nebo 12násobek, jestli limitem je 4násobek nebo 7násobek, a nebo 2násobek nebo 3násobek. Namísto toho, abychom začali pracovat na konkrétních praktických opatřeních, která by vedla k tomu, že ten potenciál začneme postupně využívat, začneme postupně ukrajovat si příležitostí, které v tuhle chvíli leží vedem. Enormních příležitostí, které u nás máme v výrobě domácí čisté energie na místní úrovni v jednotlivých domácnostech, solární panely na střeše, v jednotlivých obcích, obecní solární, obecní větrná elektrárna, v jednotlivých obcích, obecní výrobna na biomasu, opět zpátky v domácnostech, kořen na paletky a podobným projektům. Problém je v tom, že státní energetická koncepce namísto toho, aby pracovala s konkrétními příležitostmi, přicházela s konkrétními programy, opatřeními, která by nastartovala využívání těch nevyužitých rezerv, nevyužitých příležitostí, tak obsahuje slogany tohoto typu. Slogany, které v podstatě říkají, náš plán je, že někdy v příštích desetiletích se stavíme nějaký plán. A tohle bohužel příliš nefunguje. Prvním krokem, který bychom patrně měli udělat, je, že formujeme ambici. Jako první krok bychom měli říct, na čem vlastně chceme pracovat. Co je ta věc, kterou se chceme začít zabývat, co je základní limit energetiky, který chceme začít postupně odstraňovat. My se domníváme, že tím základním motivem, který bychom měli formulovat, je, že chceme začít postupně, rok po roku, krok po kroku, zbavovat českou energetiku, českou ekonomiku závislosti na fosilních palivech. Dílčími konkrétními praktickými projekty. A inspirativním příkladem je v tomhle ohledu Velká Británie, ve které asi před 5 lety, 6 lety přijali zákon, který udělal právě tohle. Řekl, že země se chce začít zbavovat své závislosti na fosilních palivech rok po roku, krok po kroku. A vtip té legislativy, kterou přijali ve Velké Británii, spočívá v tom, že ji prosadila vláda. S podporou obou tehdejších opozičních stran, s podporou odborů a s podporou Konfederace britského průmyslu. Takže vznikla napříč politikou a napříč společností nějaká základní shoda, základní konsenzus o tom, že se země chce začít zbavovat své závislosti na fosilních palivech postupně a jakým tempem na tom chce pracovat. A možná by bylo tohle smysluplnější, formulovat ambici a začít pracovat na konkrétních praktických opatření, která ji naplní, než abychom vedli poměrně vágní debaty o tom, filozofické debaty, které jsou sice velice zajímavé, ale bohužel nemají žádný praktický důsledek a máme vážnou obavu, že to, jak vypadá stávající diskuze o státní energetické koncepci, je v podstatě mixem takových filozofických debat a úplně obyčejného konkurenčního boje mezi skupinami typu ČSSD a Pavla Tykače. Já děkuji za dodržení časového limitu a nyní teda, abychom dodrželi pořadí už dále, kromě tohoto prohození, tak bych si dovolil pozvat tedy paní, je takhle. Jo, vlastně vy se přihazujete zase tak. Martina Musíka, až mě dám svoji prezentaci, tak. A je to v tom, nebo tomu nebo to pěkně zdraví, děkuji za to pozvání. Já jsem potřeboval čas, abych udělal tu prezentaci, protože jsem nepochopil, protože mám mít prezentaci. A tak jsem přeci jenom pár slajdů připravil, jako, co k tomu říct v těch 8 minutách. A já si myslím, že si tady hrajeme na debatu o energetické koncepci v České republice celou dobu od roku 1989. A že ve skutečnosti je jako poctivá debata o energetice, která by měla tu kvalitu třeba debaty a následného politického rozhodování v Německu, kdy se do toho zapojila celá řada akademických institucí, kdy skutečně je možné každé jednotlivé dílčí rozhodnutí na té cestě té takzvané Energiewende, té změny
energetiky, tak je možné to vlastně jako doložit a odargumentovat. Je zaznamenán menšinový názor, tak tohle u nás vůbec neexistuje. Takže ten problém je v tom, že něco je psáno na papíře a ta debata mně přijde jako hodně virtuálně. Když někdo se mě ptá, jestli bych jako mohl do jedné věty shrnout, o čem je vlastně ta energetická debata v České republice doopravdy, tak já nevím, jste odpověděli vy na to, ale já odpovídám o konkurenčním boji. To není nic jiného, nežli doposud úspěšné úsilí silné energetické lobby využít svého vlivu na politiku, média, společnost a obhájit a udržet status quo. Oddálit vlastně modernizaci, která se děje okolo nás v Německu, v Rakousku, v dalších zemích, co nejdéle. Čili my jsme na rozcestí, otázka, jestli vůbec o tom jako víme. Ministerstvo připravilo koncepci, my jsme k ní vlastně za komoru obnovitelných zdrojů energie udělali takovou velmi kritickou analýzu, mě potěšilo, že jak Duha, tak Greenpeace nás pochválili, že jsme tvrdší než oni. A co na to říct Hinkovi Baranovi? Pro mě, když profesor Pačes byl před pár týdny jmenován do místopředsedou dozorčí rady ČEZu, tak mě se tím kruh uzavřel. Pro mě to bylo jako v jistém smyslu jako uzavření nebo potvrzení mé hypotézy, kterou vlastně jsem říkal už v roce 2008, tehdy ještě jsem vedl úřad, kdy v dialogu, ať už v Otázkách Václava Moravce či v rádiu, jsem vlastně problematizoval roli profesora Pačese Dýmku v téhle debatě, kdy jsem kritizoval to, že vlastně úplně rezignoval na nějakou na akademickou čest a že to vůbec vlastně neodpovídá objektivní metodě jaksi bádání. Kritizoval jsem, že zpráva Pačesovy komise nebyla podrobena oponentuře, že ještě dříve, než vůbec byla uzavřena, tak už profesor Pačes prezentoval s tehdejším premiérem Topolánkem dílčí výsledky a vzkázal lidem, že je potřebné vystavit další reaktory v Temelíně. A týden na to, představte si, to už si asi nepamatujete, co se stalo, ČES přinesl krabice na ministerstvo životního prostředí s dokumentací EIA na další reaktory v Temelíně. A když tenhle příběh nezapomenete a do tohohle kontextu vlastně dáte tu informaci, že profesor Pačes nastoupil jako místopředseda dozorčí rady ČESu, tak vám to takhle najednou zaklapne. A vidíte vlastně, o co se tady jako, co je to za divadlo, o co se tady vlastně jedná. Takže já mám i problémy vést nějakou polemiku s tou státní energetickou koncepcí, protože to nevidím nijak jinak, než jako, že to je shopping list lobbystů. Vlastně jako takový nákupní seznam toho, co lobbysté všechno potřebují. Ta koncepce nemá žádné variantní scénáře, to tady doposud nebylo. Aspoň vždy ty koncepce si aspoň hrály na to, že politici si mohou vybrat z různých scénářů. To je tam jenom jediný. U jaderných reaktorů největší problém jaderné energetiky. Když odhlédneme na problém prostě s neudržitelností, na riziko jaderné havárie, nevyřešenou koncovku palivového cyklu, ukládání prostě vyhořelého paliva, tak ten problém, který teď je diskutován všude ve světě, je ekonomika jaderných elektráren. Ta skutečnost, že tržní cena elektřiny je nižší než 40 euro za megawatt hodinu, ale když v Británii EDF dohaduje podmínky s britskou vládou o tom, jaké potřebuje mít garantované ceny elektřiny, aby mohla EDF postavit v Británii jaderné reaktory, tak vyjednává cenu 125 euro za megawatt hodinu. 125 méně 40 rovná se 85. 85 euro na megawatt hodinu se má vlastně získat takzvanou contract for difference, to znamená systémem, který je úplně totožný s dnešními hodinovými zelenými bonusy v České republice, totiž že zákazník konečný zaplatí rozdíl mezi tou garantovanou cenou, v Británii to má 125 euro, a tržní cenou, tím, že to bude rozpočítáno do konečných cen elektřiny pro zákazníka. Úplně to tež jako obnovitelné zdroje energie, ten mechanismus. Akorát, a to jsem řekl v nějaké debatě v televizi, že ten solární tunel, ke kterému došlo, to brutální zneužití dobré ideje, dobré myšlenky, dobré technologie, šíbry ve velkém.
Takže vlastně tenhle tunel má být nyní nikoli, má být nyní vlastně jako jaksi plánovaně nahrazen daleko větším, delším a hlubším tunelem. Protože životnost jaderných elektráren je 40-50 let, či nedělá se to na 20 let, jako je počítaná životnost fotovoltaiky. A ty náklady, když se to spočítáte, tak dělají něco kolem 2 korun 10 na kilowatthodinu. Či když teď platíte třeba 4 50 Kč konečnou cenu elektřiny, tak by vám to zvedlo cenu téměř o 50%. Doufejme, že vlastně tenhle vzkaz se podaří dostat do veřejné debaty a že si před volbami politici netroufnou vlastně tuhle nehoráznost po lidech požadovat. A myslím si, že to může být jediný pozitivní efekt toho fotovoltaického tunelu. Totiž, že si lidé dokáží představit, co vlastně je tady připravováno. Ta politika je vlastně tak nedomyšlená, že kdyby byla realizována, kdyby byly realizovány ty jaksi jaderné plány, tak se stane, že máme instalováno v jádru více, nežli vůbec potřebujeme v době nejnižšího zatížení soustavy a máme ten systém vynuceně vlastně exportní. Vůbec neřeší etický problém exportu elektřiny. A my víme, že prostě v Německu už má jako institut zadání vlastně analyzovat, jak by se mohlo Německo ubránit dovozu žluté elektřiny z České republiky, protože je to prostě etický problém, Rakousko to samé. Je tam vlastně plán zastavit kompletně podporu obnovitelných zdrojů energie, to jste možná slyšeli, od příštího roku nemá být žádná provozní podpora obnovitelných zdrojů. Čili Vojtův slide o tom, že tam je rozdíl 12 násobek větru a nebo 10 násobek, bohužel už je neplatný. Protože vlastně větrná energetika, která je úplně nejlevnější způsob výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů v našich podmínkách, která kdyby se měl naplnit ten plán, který tady popisuje Vojta, tak by to stálo pouze 220 milionů ročně, což je úplně kapka v moři ve srovnání se 24 miliardami ročně fotovoltaiky, ale přesto vlastně ty plány se zastaví. Takže vyspělá Evropa, která plánuje, počítá s tím, že v roce 2040 bude mít kolem 50, 60%, 70% obnovitelných zdrojů, tak návrh státní politiky počítá s 15%, ale pozor, v roce 2020 máme mít vlastně 13,5% podílu obnovitelné energie na hrubé domácí spotřeby. Čili ambiciózní plány ministerstva průmyslu nebo Bačesovy komise počítají s tím, že během 20 let se nám podaří zvýšit podíl obnovitelné energie o celé 1,5%. To je skutečně úplně jaksi famózní. Vůbec vlastně ta koncepce nepočítá s tím, jak si s řešením největšího problému, podle mého názoru, ovzduší v České republice, jedný polétavý pro znečištění v důsledku lokálního vytápění uhlím. 37% jedného paletového prachu PM10, PM2,5 jde z lokálních topeníž. Tam vůbec vlastně to nebylo součástí. Dobrá zpráva je, že se nám podařilo prosadit do programu Nová zelená úsporám, že součástí budou i náhrada vytápění uhlím za solárně termické kolektory, kotle na biomasu a tepelná čerpadla, což původně v tom programu nebylo, čili alespoň něco. Zajímavé je, že ta koncepce vlastně počítá s tím, že z 1,70 terawatthodin spotřeby budeme mít v roce 2020 80 a v roce 2040 dokonce 92. Čili na rozdíl od vlastně vyspělých zemí, kde se počítá se snižováním celkové spotřeby, protože se prostě mobilizuje potenciál úspor efektivity a ty ekonomiky stojí o to, aby byly konkurenceschopné. Vidí, že energetická náročnost je respektive nenáročnost je základem konkurenceschopnosti, tak u nás se plánuje vlastně vyšší a vyšší spotřeba. A není v tom elektromobilita, jestli se to někdo nemyslel. A to, co je podstatné, že vůbec vlastně nehovoří o tom trendu, na kterém bychom se asi nejvíce shodli tady v tom sále, a to je vlastně podpora obnovitelných zdrojů, úspor v měřítku, to znamená podpora té decentralizované energetiky, kde se bude vyrábět a spotřebovat v místě, výroby, kde to bude vytvářet, podporovat lokální zaměstnanost, nebudou prostě nároky na přenos elektřiny, energie, na velké vzdálenosti a tak dále, to tam vůbec tam není. Takže tohle je zhruba to shrnutí. Jenom tady se podívejte, tak ta energetika se vlastně zaměřuje na jádro a uhlí, to jsou ty dva grafy dole, kde vidíte v Evropě, že jsou vlastně, ty investice vlastně klesají, že Evropa dominantně
investuje do zemního plynu, větru a fotovoltaiky, to znamená hledá nějaký balanc vlastně pružného zdroje v zemním plynu a obnovitelných zdrojů energie. A tady vidíte, jak vypadají vlastně investice do obnovitelných zdrojů, to je ta modrá křivka a do jádra až do roku 2011, takže vidíte, že vlastně ty trendy jaksi ve světě jsou úplně jednoznačné, že vlastně ty naše plány tady ve fosilní energetice už to bylo zafixováno, tam už program vlastně obnovy uhelných elektráren byl vlastně schválen, realizován na zhruba 100 miliard korun. Jde do obnovy hnědouhelné energetiky, to už nelze zvrátit a zastavit podle všeho. A teď vlastně tím druhým cílem je ještě učinit ta nevratná rozhodnutí v jádru a pak bude úplně zabetonovaný ten systém. Absolutní schopnost pro nějaké nové moderní technologie bude téměř nulový. A je tady poslední slide vlastně, proč to tak je. A já vlastně mluvím už o tom úplně otevřeně. Podle mého názoru vlastně, jak si ty politické kroky, když se podíváte na aféru Martina Romana, na to, co zveřejnila Mladá fronta dnes, vláda ho jmenuje předsedou dozorčí rady. Náměstek Hlaváč, který udělal práci za desítky miliard korun na ministerstvu životního prostředí ve prospěch ČEZu, se vrátil zpátky z ministerstva do ČEZu. A řada komentátorů říkala, že on vlastně nikdy z toho ČEZu neodešel, že dělal tu práci na ministerstvu pro ně. Teď profesor Bačes z dozorčí rady. A teď se podívejte vlastně na ty základní otázky. Proč všechny parlamentní strany podporují jaderné bloky nové, když to ekonomicky vůbec nevychází? Když je to ekonomický nesmysl, nakonec vám to řekne i v interview v Respektu ministr financí, ale přesto je tady politická vůle v tom pokračovat. Proč likvidují obnovitelné zdroje energie, nebo plánují jejich růst 1,5% za 20 let, když prostě všude v Evropě je ten trend opačný? Proč se akceptují plány na zvyšování spotřeby, když všude v Evropě je trend opačný? Proč vlastně se drží monopol ČEZu a ještě se vlastně vysmíváme Němcům, že jsou hlupáci, že to nemají rozmyšlené? A já na tuto odpověď mám takovou, že tady vlastně je úplně unikátní systém propojení téhle ekonomické a politické moci, a že vlastně obě ty strany na tom vydělávají. Politici získávají financování kampaní a je udržován jejich politický vliv a ty korporace zase si vlastně udržují prostředí, které neumožňuje konkurenci, aby vstoupila do hry, a tohle je systém, který vlastně podle mého názoru je potřebné pojmenovávat a tím pádem společnými silami ho nabourat a nikoli ho vzít jako nějakou danost. Takže tolik moje hodnocení české energetiky v roce 2013. Děkuji za pozornost. Takže já děkuji Martinu Bursíkovi a další v pořadí je paní inženýrka Lenka Kovačovská, vedoucí oddělení analýz a predikcí v energetice Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky. Já se budu snažit pustit. Já vám to když tam dám, jak se tebu pojít, si vyměníme místo. Je to... cár papíru, který se připíchneme na nástěnku, jak tady naznačoval jako jednu z variant pan Beran, to mě teda docela hodně mrzelo. A zároveň se chci o tom bavit na politický, chci se o tom bavit na filozofický, ale doopravdy prakticky, pragmaticky chci říct, jak jsme koncepty připravovali, jaké jsou základní východiska a co od ní chceme, a zároveň se dotknou i těch konkrétních opatření a pragmatických, praktických, konkrétních nástrojů, které ministerstvo vlastně v současné době podniká na to, aby v případě, že bude koncepce schválena, aby mohla být realizována. Tady vlastně moji předřečníci narážely na několik faktorů, které musíme mít brát v potaz v případě, že vlastně připravíme nějakou energetickou koncepci. Narážely na to, že Česká republika je hlavně energeticky, má hodně vysokou energetickou náročnost. Je to fakt, ta energetická náročnost je vysoká, relativní, mezi jich se snižuje, ale to mimo jiné dáno tím, že Česká republika je průmyslovou zemí.
Česká republika je jednou z nejvíce průmyslových zemí Evropské unie a tohle máme východisko, které prostě musíme brát v potaz, pokud se bavíme o energetické účinnosti. Díky bohu za to, že naše elektrizační soustava, pokud to stáhneme jenom na tu, je hodně robustní. To znamená, v současné době máme dostatečnou, nebo lépe řečeno, přebytkovou výkonovou bilanci a máme dostatečně robustní elektrizační soustavu, která nám umožňuje vypořádat se všema nástrahami, kterým v současné době musíme čelit, mimo jiné i obrovským přetokům právě z offshore větrných elektráren ze severu Německa do přečerpávaček v Rakousku, případně levný export na Balkán. Důležitost, kterou bereme v potaz, je a obrovská konkurenční výhoda České republiky, rozvinutý systém centrálního zásobování tepla. Musíme se jít pořádat s klesajícími zásobami uhlí, uvědomit si geografickou polohu a přírodní podmínky České republiky, to znamená, že tolik instalací ve větrné elektrárně, jako mají německé státy nebo přímořské státy, tady asi v žádném případě nejsme schopni fyzikálně dodat. A taky, co je důležité, musíme si uvědomit, že jsme součástí Evropské unie a že se na nás vlastně stahují veškeré legislativní opatření Evropské unie, to znamená, jak naše povinná integrace do trhu z elektřinou zemní plynem, tak vlastně veškeré směrnice týkající se klimatické nebo environmentální politiky. Vlastně se to skočím, abychom nezdržovali. Když jsme připravovali strategii, tak co jsme se snažili formulovat? Snažili jsme se formulovat dlouhodobém horizontu. To znamená do roku 2040 naši představu o tom, jaké by mělo být poslání energetiky a její role v rámci národního hospodářství a jaká by měla být vize energetiky. V návaznosti na to jsou v rámci SEKu obsažené strategické cíle rozvoje energetiky v jednotlivých oblastech. Je tam elektroenergetika, je tam plynárenství, je tam oblast dopravy, je tam oblast věd výzkumu, je tam energetická účinnost a efektivita jako jedna samostatná kapitola. To znamená, není pravda, že energetickou účinnost vůbec neoslovuje. Taky je tam oslovená problematika vlastně zásobování toho. V návaznosti na to, pro tyhle jednotlivé oblasti určujeme konkrétní priority a snažíme se tam dávat i metriky, jakými způsoby tyhle vlastně oblasti můžeme měřit. A co je důležité, a tady to bylo vytýkáno, že se nebavíme o pragmatických krocích, že je to filozofická debata, to bych neřekla, posledních, a teď mě neberte za slovo, 30 nebo 40 stránek koncepce, obsahuje konkrétní opatření, jak na úrovni státní správy, změny legislativy a ostatních opatření, které právě mají být vykonány, aby mohlo být dosaženo naplnění cílů a priorit, které jsou stanoveny v energetické koncepci. Proč vůbec něco takového jako koncepci potřebujeme, když je to jenom cár papíru nebo podklad pro filozofickou debatu? Je to proto, že je sice pravda, že všichni investoři v energetice se řídí na základě tržních podmínek. Energetika je tržní prostředí a pokud se rozhodujete, jestli něco postavíte, tak se rozhodujete na základě vaší očekávané návratnosti. Je pravda, že v současné době díky různým zásahům, regulatorním, politickým zásahům došlo k řadě distorzí trhu a máte pravdu, že cena silové elektřiny v Německu se pohybuje na německé energetické burze něco kolem 43-44 € za megawatt hodinu, ale do silovky nepočítáme všechny podpory na obnovitelné zdroje. Kdyby jsme všechny podpory, které jsou regulované složce energie, připočítali, tak tu cenu elektřiny máme taky nějakým způsobem jinou. Takhle nízké ceny elektřiny ovšem nedávají dostatečný signál pro podnikatele v celé Evropě, teď se nebaví jenom na úrovni České republiky, aby stavěli jakýkoliv jiné zdroje, než ty, které jsou nějakým způsobem podporovány nebo dotovány z úrovně státu. Musíme si to uvědomit v případě, že budeme řadu elektráren komunálních minimálně tepelných elektráren odstavovat. To znamená, že naším cílem je stanovit nějaké zadání, vizi pro úpravu legislativy a pro úpravu vlastně výkonu státní správy v energetice, aby ty podnikatele, kteří působí v energetice, dostali nějakou míru jistoty, aby se jim nestávalo, že každých 5 let se jim zcela změní legislativa. Uvědomme si to jednotlivé energetické balíčky nebo klimatické balíčky na evropské úrovni. V případě, že máte investici do elektrárny, která se vám splácí 40 let,
Vy si na to postavíte vlastně kalkulaci návratnosti a za 5 let se vám kompletně změní legislativa. Tak nikdo z vás by nebyl motivovaný do něčeho takového, prostě investovat v případě, že nebudete mít. To znamená, pro nás je důležité, aby investoři a podnikatelé v energetice měli jasnou představu o tom, kam chce stát směřovat, aby podle toho byli schopni činit zodpovědná podnikatelská rozhodnutí. Koncepce jako taková je postavená v třech komplementárních pilířích, to znamená, nenadrazujeme jeden druhému, ale doplňuje se. Je to jedna otázka energetické bezpečnosti, ta je zcela primární. Je to jak otázka bezpečnosti dodávek energie, to znamená jejich dostatečnosti v dlouhodobém časovém horizontu a také odolnosti proti poruchám. Je to prostě v případě, že dojde k nějaké energetické krize, může se stát, že dojde prostě těmhle věci. Musíme být schopni zajistit minimální dodávky pro potřeby vlastně hospodářství a taky vlastně ochrany obyvatel a musíme být schopni co možná nejrychleji naběhnout a zajistit obnovení celého systému. Tady je zcela určitě zásadní otázka vlastně ostrovních provozů, využívání obnovitelných zdrojů právě, které může být na úrovni lokální spotřeby nebo lokální výroby hodně důležitým takovým tím garantem toho, že systém bude schopný fungovat. Neméně důležitou oblastí nebo prioritou je otázka konkurenceschopnosti. Nesmíme jít cestou podpory takového mixu, který udělá náš průmysl nekonkurenceschopný. To znamená jednoznačně ceny pro průmysl nebo pro celé hospodářství energetických zdrojů musí být konkurenceschopné. A taky, co je důležité, náklady na energii musí být přijatelné a taky pro domácnost. To znamená, nemůže být to cestou, kterou se vydalo Německo, že průmyslné podniky byly zcela osvobozeny od placení vlastně všech těch regulovaných poplatků, veškerá práce byla přenesena na domácnosti. Nemůžeme se dostat tomu, že by se v České republice rozvíjela energetická chudoba. Dalším pilířem je udržitelnost a ty klasické dvě první odrážky, zátěž pro životní prostředí a udržitelnost dodávek primárních zdrojů jsou určitě takový tím klasickým webinem, který se pod tím představí každý. My doplňujeme otázku udržitelnosti taky v rámci financování celého energetického systému a taky problematiku lidských zdrojů, protože si uvědomujeme, že technická inteligence v České republice, která je na hodně vysoké úrovni, stárne a koncepce oslovuje problematiku vlastně dalšího rozvoje vzdělanosti a transferu know-how. Jaké jsou strategické priority státní energetické koncepce? Primárně je to vyvážený mix zdrojů. Tady bereme co možná nejširší portfolio energetických zdrojů s využíváním všech nebo maximálně možné výře využívání ekonomicky efektivních tuzemských zdrojů energetických surovin. Tuzemských proto, že se snažíme právě oslovat aspekt energetické bezpečnosti, snažíme se minimalizovat dovozní závislost a možnou vydíratelnost České republiky. Dále je to podpora vlastně rozvoje energetické infrastruktury, vývoje a výzkumu a bezpečnosti. Tady jsou právě ty hlavní směry. Prioritou jednou z největších je zvyšování energetické účinnosti a úspor. Opět říkám, tady jsme byli kritizováni za to, že to nepodporujeme naopak. My si uvědomujeme, že energetické úspory, elektřina nebo energie nespotřebována, je to nejlevnější a nejúčinnější energie, kterou můžeme vyrobit. To znamená doopravdy podpora energetické účinnosti úspor jako jedno z klíčových priorit. Narůstající podíl jádra na výrobě elektřiny. Chápeme jádro jako jeden z nejčistých možných zdrojů, který máme. Je to systém, který je schopný nahrazovat postupně vyřazované elektrárny na jiné fosilní paliva a prostě pomáhat k transformaci k méně emisní čistější energetice. Podporujeme rozvoj ekonomicky efektivních OZE, tady je sice nad 15% konečné spotřeby, ale chápeme tady s tím, že energetická spotřeba se bude zvyšovat. Ať už je to prostě rozvojem domácností, jejich spotřeby, tak i rostem prostě průmyslu. Zapojení OZE ovšem musí být do řízení bilanční rovnováhy, to znamená rozvoj chytrých sítí a vlastně chytré řízení spotřeby a výroby. Udržení uhlí v energetickém mixu primárně pro účely určení centrálního zásobování, takhle pro domácnosti a pouze v rámci kogenerace a vysokoúčinné výroby, takhle na základě vlastně teorií, nebo teorií na základě technologií BAT.
To je asi hlavní. Tady vidíte číslo, které vlastně kolegové se už taky na ně odvolávali. Je to primární energetické zdroje, tady se nebavíme pouze o výrobě elektřiny. A tady vlastně vidíte dva grafy, nevím kolik mám času, asi ještě minutu, které vlastně nám určují, jakým způsobem by se měla menší vestup. První graf je struktura primárních energetických zdrojů. To znamená, jak tady kolegové říkali, že se primárně soustředíme na fosilní paliva a na uhlí. Tak vidíte, že to není pravda. Podíl hnědého a černého uhlí v současné době dohromady je 40%. V roce 2040 se bavíme zhruba o 16%. Zemní plyn rozhodně počítáme s nárůstem zemního plynu. A taky s posilováním jak podílu obnovitelných zdrojů, tak s větším podílem jaderného paliva. A to jak pro výrobu elektřiny, tak pro teplárenství. Poslední je vlastně graf, který se týká výroby elektřiny. Tady vidíte, že v současné době se přes nebo skoro 60% elektřiny v České republice vyrábí z uhlí. Řada elektráren, které jsou prostě nebudou splňovat emisní normy, budou postupně odstavovány z provozu. To znamená, to uhlí je potřeba něčím nahradit. Vidíte, že řada zdrojů bude nahrazována obnovitelnými zdroji, ale nejsme schopni nahradit všechny ty kapacity, potenciál České republiky je poměrně nízký a v tom případě prostě pokládáme jádro jako nízkoemisní zdroj. Navíc bezpečný české jaderné elektrárny jsou na špičce, co se týče bezpečnosti, jako jeden ze zdrojů plus samozřejmě zemní plyn jako doplňkové palivo pro to, abychom byli schopni udržovat váhu v systému. Kolik mám ještě času? Takže pokud budete chtít další věci, tak mám nějaké další sladky připravené, ale... Vysvětlíte v diskuzi. Takže zajisté budou otázky a já tady mám napsáno, že bych konečně takže jestli mohu, no, děkuji. Dobré odpoledne. Tak já ten zásadní problém vidím úplně jinak, než to, co tady doteď zaznělo. Já si nemyslím, že ten problém je to, že neřešíme detaily, já si naopak myslím, že se v detailech přímo utápíme a že neřešíme základní princip. To znamená, té filozofie podle mě je tady příliš málo, respektive vůbec žádná debata o filozofii energetiky. A to je tady první problém, který vidím. Naprostá jako netransparentnost vedení diskuze a případně nahrazování jaksi, nebo pokládáním za diskuzi to, že se bavíme, jestli prostě něčeho bude stát o jeden megawatt víc nebo míň. To jsou prostě detaily, které by se měly nechat na investory a na té úrovni politické nebo politicko-společenské bychom měli především řešit otázky toho, jak čemu teda vlastně energetiku potřebujeme, jaké jsou naše cíle, co těmi cíly sledujeme, protože postavit elektrárnu přece není cíl sám o sobě. Tu děláme proto, abychom mohli dělat něco dalšího. A takovou diskuzi tady nemáme. Znamená ten první problém, který já vidím, je neexistence, respektive naprostá netransparentnost diskuze. A ta potom vede k tomu, že s každým novým ministrem tady máme novou koncepci, jednou stavíme 18 reaktorů, pak dva, jednou se těžební limit vyruší, pak se zase neruší a takhle to bude pokračovat, dokovať jaksi nedojdeme k nějaké celospolečenské shodě o tom, co vlastně by česká energetika pro české občany měla dělat, jaké cíle by měla plnit. Druhý problém, který vidím, je, a to vlastně vyplývá z toho prvního, je nevyjasněná role společnosti ČES jako na tom energetickém trhu. Tady jsme v 90. letech nejdřív něco rozbourali, potom jsme to v roce 2004 zase začali dávat jako dohromady a opět se to prostě dělalo proto, aby se něco dělalo bez nějaké jako diskuze, k čemu to vlastně slouží. A respektive
to potom vede k tomu, že se ministři, jak si někteří, domnívají, že ČES máme proto, aby plnil nějaké sociální služby, to znamená, jsou tady nápady, jakože ČES je vlastně úžasný, protože bude financovat důchodovou reformu, potom se zase změní vláda, najednou prostě vláda na ČES žádat vůbec nemůže, protože prostě tady máme volný trh. A tak jakoby sedíme na dvou židlích a pokaždé se jako říká to, co se jako zrovna hodí. A to potom vede i k takovým problémům, mimo jiné, jako jsme tady slyšeli ohledně dotací pro obnovitelné zdroje, respektive ten solární tunel, když to řeknu takhle, protože, jestli si to dobře pamatujete, v roce 2009 se už prostě vědělo o tom, že ceny panelů padají, že vlády třeba španělská, německá podnikly už určité kroky k tomu, aby korigovali podporu, aby se dělala nějak s ekonomickou realitou. A samozřejmě i u nás se o tom vědělo. A krásným příkladem těch problémů, které jsem zmínil, je to, že zatímco jaksi vedení ČEZu distribuce horečně jako lobovalo za to, aby bylo omezeno připojování těch špatných obrovských projektů, tak top management ČEZu horečně loboval za to, aby se prostě datum účinnosti zákona posunulo až na 31.12. Tak, teď jaký koktejl nás tady čeká do budoucna? Já jsem trošku pesimista. Podle mě, jestli tento jako kocourkov bude pokračovat dál, tak to povede k tomu, že se tady prostě na ničem nedohodneme. Teď se změní v roce 2014 vláda, ta si zase napíše svoji koncepci a tak to bude pokračovat dál a dál. Jedinou jistotu, jakou tady máme, je, že všichni politici tlačí na stavbu Temelína. To znamená, i pokud zavedeme ten mechanismus těch contracts for difference, tak aby vůbec na to někdo ČEZu půjčil peníze, tak ČEZ vlastně začne vybírat od nás spotřebitelů ty peníze až po dokončení a spuštění té elektrárny. To znamená, že mezi tím v ČEZ čeká nějakých 5 až 7 let, řekněme, když budeme optimističtí, kdy on do toho projektu bude pumpovat prostě desítky miliard korun ročně. Díky tomu, že, jak jsem již zmínil, vlastně tomu prvnímu problému, to znamená netransparentnost, to znamená nikdo nikoho nekontroluje, a druhý problém, nevyjasněná role společnosti, tak ta firma udělala v minulosti řadu chybných rozhodnutí, za které teďka píká. A tu firmu ten projekt finančně zruinuje. Takže ten koktejl bude takový, že pokud opravdu politici budou tlačit na to, aby se v tom projektu pokračovalo, tak ČES nejenom, že bude muset rozprodat své zahraniční investice a to hluboko pod cenou, za kterou je nakoupil, ale bude muset začít rozprodávat i česká aktiva, včetně sítě. To znamená, že z ČESu vlastně bude něco jako British Energy, to znamená majitel a provozovatel několika atomových elektráren a vodních elektráren, a zbytek jeho aktiv vlastně se lacino prodá určitým finančním skupinám. Otázka je, jestli toto je pouze jaksi náhodou nebo nekompetentností lidí, kteří mají vliv na tyto události, anebo jestli to je nějaký kriminální záměr. Takže máme o čem přemýšlet tedy a já mám v poslední době pocit, že ta poslední věta je dost podstatná. Další tady v pořadí podle té abecedy je Jan Rovenský, vedoucí klimatické a energetické kampaně Greenpeace Česká republika. Jasně, přesně. To je první
zvládnout bez prezentace nejhorší. Je to poprvé ani naposled, ale to se ještě poprosím. Dobré, na předpřipravení kabela o tom. Já jsem si z ní pouze vybral několik dílčích čísel. Já jsem původně tady chtěl dneska představovat energetickou revoluci, což je koncepce Greenpeace, která trošku rozvíjí, doplňuje chytrou energii, kterou jsme připravovali v minulosti s hnutím Duha. Vy jste viděli, že si nevymýšlím, tady jsem prezentaci skutečně mám, ale já vám ji nakonec prezentovat nebudu. Ti z vás, kteří mají o energetickou revoluci zájem, tak tady mám 20 výtisků, které případně potom do pléna rozdám. A budu mluvit o něčem jiném, protože ta debata si myslím, jak se tím vyvíjí, si to trošku žádá. Teda si myslím, že to bude užitečnější a přínosnější. Já se Greenpeace dlouhodobě věnuji hlavně problematice uhlí a v návaznosti na to problematice teplárenství. Takže to je jedna z věcí, kterou z té původní prezentace vyseknu. A pak si dovolím reagovat na několik věcí, které tady zazněly, případně které tady naopak nezazněly. Možná vlastně začnu těmi reakcemi. My se v souvislosti s elektroenergetikou opakovaně doslýcháme a dozvídáme zejména z úst pana ministra průmyslu, případně jeho náměstka pro elektroenergetiku pana Šolce, který tady dnes bohužel není, že podle připravované aktualizace státní energetické koncepce má mít naše země do budoucna mírně přebytkovou bilanci v elektroenergetice. To zní rozumně. To bych v zásadě podepsal. Asi bychom se neshodli na tom, které zdroje by měly tu mírně přebytkovou bilanci zajišťovat, ale ta samotná úvaha je myslím docela správná. Jenže, když se potom podíváte na stranu 56 toho návrhu aktualizace státní energetické koncepce, a podíváte se na uvažované saldo elektřiny, tak ten dnešní stav, kdy vyvážíme zhruba 17 GWh ročně, což je více, než spotřebují všechny české domácnosti. Ještě jednou opakuji, není to překlep, skutečně v tuto chvíli vyváží Česká republika více elektřiny, než spotřebují všechny tuzemské domácnosti dohromady. Tak tento stav se v podobě mírné přebytkovosti v roce 2025 podle návrhu státní energetické koncepce ocitá na naprosto stejných 53,8 petajoule. Tak jestli takhle vypadá mírná přebytkovost, výborně. Shodou okolností na rok 2025 plus minus autobus odpovídá spuštění Temelína. Já teďka nechci polemizovat o tom, jestli Temelín potřebuje nebo nepotřebuje, ale každopádně si myslím, že takhle mírná přebytkovost prostě nevypadá. A tím bychom v podstatě tu debatu mohli skončit. Protože pokud má mít tento rámec, tak si myslím, že je celkem zbytečné v ní pokračovat. Druhý důvod, proč si myslím, že debata o státní energetické koncepci ve stávajících podmínkách v podstatě nedává smysl, jsou události z posledních dvou týdnů. Já to ani nemám v PowerPointu, ale pouze v poznámkovém bloku, takže si nejsem jistý, jestli to přečtete. Ale přesto to tady zkusím ukázat, takže taky čísla přečtu. Tady před chvilku zaznělo, velmi sympaticky, že případné udržení uhlí v energetickém mixu má být pouze pro potřeby teplárenství. No, to je skvělá myšlenka. Já jakkoliv bojuji proti tomu, aby se v České republice těžilo v budoucnu uhlí, a jakkoliv počítáme s využitím uhlí pouze v rámci limitů, tak v energetické revoluci počítáme s poslední tunou vytěžené uhlí v roce 2050. A naprosto a skvěle se shodujeme na tom, že pokud by se to uhlí mělo případně někde pálit, tak samozřejmě kogeneračně, nikoli v kondenzačních elektrárnách ČEZu. No a co se nám nestalo? ČEZ, takto státem víceméně ovládaná firma, prodá svoji druhou největší uhelnou elektrárnu Počerady, respektive uhlí neprodá, ale tím, že si pro ní zajistí dodávky uhlí a uzavře kontrakt na uhlí,
tak místo toho, aby ji uzavřel, jak celá léta sliboval, kolem roku 2020, tak se na ní uzavře kontrakt na uhlí do roku 2052, jestli se nepletu. A zároveň nikoliv malou elektrárnu Kvaletice prodá, přičemž i tato elektrárna měla perspektivu dožití zhruba na náběh jedné, to znamená kolem roku 2020. Shodou okolností, tyto dvě kondenzační elektrárny, když ani jedna nemá jako prakticky žádnou generaci, spotřebují v tuto chvíli téměř stejné množství uhlí, jako všechny české tuzemské teplárny. Konkrétně, když se podíváte na studii, kterou pro Ministerstvo průmyslu a obchodu zpracovala Vysoká škola ekonomická v roce 2011 v rámci Vojířovo komise, nikdo z MPO tedy ta číslo nerozporoval, tak tyto dvě elektrárny v tuto chvíli spotřebovaly 9,5 milionů tun uhlí ročně a podle stejné studie všechny tuzemské teplárny spotřebovávají 10,8 milionů tun uhlí ročně. No je celkem jasné, že když stát fakticky podporuje to, že tady budeme mít dál kondenzaci, že tady budeme dál pálit uhlí v elektrárnách, které žádné teplo nevyrábí. A tuto elektřinu navíc budeme vyvážet, protože my ročně vezme víc elektřiny, jak už jsem před chvilkou říkal, než vyrobí tyto dvě konkrétní elektrárny. Tak je potom celkem jasné, že to teplárenství, o které ministerstvo tak nadšeně mluví, jak ho chce podporovat a chránit, budou mít patrně budoucí problém. Protože je prostě fakt, že ta spotřeba uhlí dokonce i podle těch nejúhelnějších optimistických scénářů do budoucna bude klesat. Čím si dovolím vrátit se k té své první prezentaci. My samozřejmě nejsme fandové spalování uhlí kdekoliv, včetně kogenerace, včetně tepláren. Když se podíváte na energetickou revoluci, tak vidíte, že spotřeba fosilních paliv v čase pro potřeby výroby tepla poměrně dramaticky klesá. A je celkem jasné, že dlouhodobým řešením je prostě v výrobu tepla pro domácnosti úplně eliminovat, což neznamená, že budou domácnosti mrznout, ale takže prostě většinu bytového fondu přistavíme na poslední standard, takže jediné teplo, které budou domácnosti potřebovat, je teplá užitková voda. A v průmyslu přejít na čistší zdroje. Jenom tady malá ilustrativní vložka, takhle vypadalo pod Krušnohoří v 18. století, takhle vypadá dneska, přičemž to je ta cena, kterou dneska za těžbu uhlí fakticky platíme. Tady podobný slide jako měl Kolda Kotecký, ale trošku s odlišnými čísly, protože má trošku jiné vstupy. Ten sloupec vlevo je celková roční těžba uhlí v České republice v roce 2006, převedená na energii, to znamená petajouly. Ten zelený sloupeček je celková spotřeba hnědého uhlí pro centrální zdroje tepla. A ten malinkatý žlutý sloupeček je výroba tepla z centrálních zdrojů pracujících na uhlí pro domácnosti. Když nás teď někdo straší tím, že pokud neprolomíme limity těžby, nezbouráme horní hřetín, a že budou 2 miliony domácností mrznout v nevytopených panelácích, tak tím jinými slovy říká, že z toho velkého hnědého sloupečku nedokážeme dlouhodobě odkrojit ten malý žlutý sloupeček. To je jako s dovolením poněkud absurdní. Tady ten graf v zásadě porovnává právě těžbu v rámci jednoho jediného dvou bíliny a vrša, které produkují kvalitní teplárenské uhlí, s tou stávající spotřebou. Opět vidíte, že ten problém v podstatě neexistuje. Uhlí v rámci územně ekologických limitů nejméně do roku 2035 je pro české teplárny dost. Jediný problém je, že stát nejenom, že dlouhodobě není schopen ochoten garantovat, aby to uhlí do těch teplárek šlo, ale tím rozhodnutím z minulého, předminulého týdne, které posvětil, v podstatě tohleto řešení dlouhodobě eliminuje. Já přeskočím ty detaily, souhlasím s kolegou Ondřichem, že jako ta česká debata se velmi často v detailech utápí, opět koho to zajímá, tak mu ty jednotlivé varianty v řešení pro teplárenství s radostí předám. Nicméně vrátím se o klikovou zpátky k té své původní tezi, že je krásné, co si do státní energetické koncepce Ministerstvo průmyslu a obchodu napíše. Nicméně, když totéž ministerstvo není schopné zabránit energetickému dílu století, který teplárny dlouhodobě fakticky eliminuje,
tak o něm jakkoliv dál, tak o tomto návrhu dále jakkoliv diskutovat je prostě bohužel skutečně pouze ztrátou času a papíru. Takže pokud chcete někdo případně k párnostní uhlíká debatovat, jsem připravena, ještě nějaká čísla můžu doplnit, ale pro tuto chvíli bych takto pesimisticky s tohle skončil. Já se zeptám, Martin Sedlák, je tady, takže jestli jste připraven, tak jste další pořadí teď, můžete se tím však můžeme prohodit, jestli. Dobré odpoledne. Já se do té debaty pokusím vstoupit, i když jsem neslyšel začátek a mé předřečníky, omlouvám se za pozdní příchod, měli jsme nějaké jednání s pány poslanci o současné situaci v obnovitelných zdrojích, proto jsem také dorazil později. A pokusím se navázat na Janka Rovenského v tom, kde on skončil. On se věnoval zejména teplárenství a ožehavému tématu spjatému s Ústeckým krajem, který je v české energetické debatě tím středobodem, který nám dává celé republice uhlí, ať už pro elektrárny, anebo pro elektrárny. Jsme na konci minulého roku spolupráci s, zejména s kolegy z Ekovatu, udělali studii, jak by mohla vypadat krajská energetická koncepce, kdyby byla postavená na větším využívání obnovitelných zdrojů. Do té rovnice, do které jsme dosazovali, tak jsme dali všechny parametry, které dávají současná ekonomická omezení, ať už cena jednotlivých obnovitelných zdrojů, jejich využitelnost, ale také nastartování lepší ekonomiky, co se týče energetické renovace budov. A výstupem té studie, kterou si můžete stáhnout na našem webu, já tady mám pouze sborník sebou z konference, na které jsme to představovali, je, že 33% energie z fosilních paliv, které se využívají v současné době v Ústeckém kraji, mohou nahradit obnovitelné zdroje. A stejně tak, když se podíváme na možnosti zvyšování energetické efektivity budov v rezidenčním sektoru, tak může lepší efektivita zateplování, postupný přechod na pasivní budovy nahradit vytápění zhruba ve 60 tisících průměrných domácnostech, bytových domech, anebo 33 tisících rodinných domech. Tak to je impuls do české energetické debaty, tak jak by se mohla vyvíjet, kdyby jsme nějakým rozumným způsobem začali využívat jak obnovitelné zdroje, tak energetickou efektivitu. Pochopitelně, když chceme začít využívat lépe ty čisté zdroje energie, tak k tomu potřebujeme i nějaké strategie. A také lidi, kteří na ty dané strategie dohlížejí. Čím se dostávám k současné debatě o obnovitelných zdrojích a toho, kde jsme se dostali. Když se podíváte na energetický regulační úřad a paní předsedkyni Vytázkovou, tak vás jistě napadne, že asi by dosazování lidí na dané úřady mohlo vypadat daleko lépe. My vlastně do dneška nevíme, proč se tam paní předsedkyně Vytázková dostala a s jakým účelem na energetickém regulačním úřadu funguje. Minulý týden se dokonce provalilo, že jsou na její osobu podaná trestní oznámení ze strany policie z důvodu porušování kvality řízení tohoto úřadu, které už jsou spjaté právě s érou nástupy paní předsedkyně Vytázkové na energetický regulační úřad a to zastavení těch prošetřování licencí, které byly pravděpodobně vydány v rozporu se zákonem, takzvané na ty dva projekty, které vlastní pan Zemek. Podle nás, pokud bychom právě chtěli rozumným způsobem směřovat k tomu vyššímu využití obnovitelných zdrojů, tak je právě symbolický případ energetického regulačního úřadu. Ve chvíli, kdy nebudeme mít kvalitní úředníky, kteří by dobrým způsobem spravovali svěřené zákony a kvalitně
dohlíželi na, na nastavení výkupních cen, nelhali poslancům. Mimochodem například právě předsedkyně energetického regulačního úřadu interpretovala audity, které si nechávala zpracovat fungování minulého vedení energetického regulačního úřadu takovým způsobem, že výkupní ceny byly stanoveny vyšší, než je stanovuje zákon. A přitom, když se podíváte na výsledky toho auditu, konkrétně stranu 56, tak tam naleznete, že pan Fiřský dokonce z ceny výkupní stanovil níže, než je předepisuje legislativa. Takže se zákon naplnil, a respektive ho nenaplnil, ale jiným způsobem, než jak tu věc interpretuje paní předsedkyně Vitásková. Druhým bodem energetické koncepce toho, jak nahlížet na energetiku, ale mírně navážu na pana Ondřicha z Kendall Partners, který se věnoval ČEZu. Když se podíváte na nejvíce ziskové společnosti elektrárenské v Evropě, tak ČEZ jednoznačně vede. Jednoznačně nejvíce vydělává na svých spotřebitelích. Jedním z těch důvodů jsou také distribuční poplatky, které jsou v České republice pro průměrnou domácnost na úrovni zhruba 45%. Když to porovnáme s Německem, tak dosahují 26%. I tohle to jsou pochybení, s kterými se musíme potýkat v řízení české energetiky a měli bychom hledat cesty, jakým způsobem zkvalitnit zejména státní správu. Jednou z těch asi prvních cest by měl být kvalitní zákon o státní službě, od kterého bychom se mohli odpíchnout, tak abychom mohli více věnovat právě prosazování té čisté obnovitelné energetiky, ať už je to zvyšování energetické účinnosti českého průmyslu nebo českých budov, anebo postupné využívání obnovitelných zdrojů. Tak to je mírně politický komentář k dnešní situaci a díky za pozornost. Tak já děkuji a teďka bych prosil, jo, Kamil, prosím. Paní Jirku Vitáskou jsme na tuto besedu zvali a pověděla, že ne. Odpověděli tedy za úřad, že nemůžou přijít, protože mají mnoho práce a odpovídání dotazů občanů nebo něco takového prostě, ale že jako nějaké takové besedy je nikde zajímají vůbec. Takže. Já jsem Mila Šimoník, já pracuji 25 let v energetice, takže z mé strany to bude trochu více technické, protože když jsem si před dvěma lety chtěl udělat názor, jestli teda Temelín je potřeba nebo není, abych to svému okolí byl schopen vysvětlit, proč se má stavět, když proti tomu je taková opozice, nebo někdo zase říká, že to je jediná možnost, tak mě to přinutilo podívat se více do detailů. Podívat se, jak to vypadá v Německu, kam směřuje Česko podle státní koncepce. A takže to bude předmětem mé prezentace, hlavně elektroenergetika. A taky bych chtěl reagovat na spoustu polopravd, mediálních polopravd, z kterých člověk vůbec není moudrý. Každý si vybere, řekne, vytrhne z kontextu nějaké číslo, nějakou informaci, opravdu. Takže toto je možná takový známý fakt jenom pro připomenutí.
toto je ta doba, kdy došlo opomenutím nebo nečinnosti poslanců k našemu slavnému solárnímu tunelu. Ale hlavní, proč ten graf ukazují, je, že cena fotovoltaiky už teda není těch 12 korun, která se pořád objevuje v těch diskuzích, ale už dále klesá na třetinu a je někde u 4-5 korun a v podstatě už se dostává na tu úroveň ceny elektřiny ze zásuvky. Toto se nějak zapomíná, že už to není dávno ty ceny, až byly třetí. Toto je takový, tak jak jsem se snažil porozumět německé situaci, takže jsem našel spoustu informací. Toto je takový přehled, kdy právě větrná energie se ve své průměrné nákladové ceně dostává na úroveň fosilních zdrojů. A právě větrná energie je základem německé Energiewende. Toto je takový zase takový obrázek, jak současná tržní cena 40 MW opravdu není reálnou cenou, za kterou se elektrárny dají postavit. To dávám paní kolegyni za pravdu. A je to pro koho to bude zajímat takový přehled, jak se pohybuje struktura cen jednotlivých zdrojů. Ono to pak k tomu se dá zase pak diskutovat, jaké to má důsledky. Toto je zase graf z Německa, s jakým poklesem cen, nákladových cen jednotlivých obnovitelných zdrojů počítají. V podstatě dá se očekávat mírný pokles větrné elektřiny, větrné energie, podstatný pokles teda čekáme tak, jak pokračuje doposud, tak si myslím, že se dá předpokládat, že bude klesat i nadále. Toto je často předmět debat, jak kolik moc platí Německo, němečtí spotřebitelé na obnovitelné zdroje. Takže opravdu platí od letošního roku těch 5 centů, což je asi korunu 50, ale platí to asi jenom 60% spotřeby, platí domácnosti tenhle příspěvek. Kdyby se přepočetl na celou vyrobenou elektřinu, tak je to nějakých 2,5 centů, což odpovídá přípělatku, který máme my, zhruba 700 korun, z toho 600 platíme v ceně elektřiny, asi 100 doplácí stát nebo tak. Takže a přitom Němci teda mají 60 gigawattů, my máme 2,5 gigawattů za podobný příspěvek. Je jich samozřejmě 8x víc, ale pořád je to 3x víc. Zase je to na jednu stranu dáno teda tím problémem s výkupními cenami, na druhou stranu je to dáno, že v tom je velký podíl té levnější větrné energetiky. Toto je to trošku, jsem chtěl být škodolibý, jak experti v roce 2006 varovali, že pokud bude fotovoltaiky 136 MW, že už dojde k problémům v přenosové síti někdy v roce 16. Pak se stalo teda, co se stalo, v roce 2012 bylo 2000 MW a v podstatě žádné velké problémy nevznikly, ani se to neprojevilo do objemu podpůrných služeb, které zase platíme, které zajišťuje ČEPS a zase platíme. Často se volá po návratu k tržnímu prostředí, že je deformováno dotacemi, ale k jakému tržnímu prostředí bychom se chtěli vracet? Za prvé v ceně elektřiny nikdy prostě nebylo běžné platit to, co pak všichni zaplatíme s vlastním zdravým poškozením přírody, změnu klimatu. A u jaderných elektrárnek mimo známých problémů skladování odpadů, tak je to pak teda pojištění, kdy pojištění je podstatně podhodnoceno. V případě velké havárie to pak platí stát a zase my všichni. To třeba říkají Rakušáci, že mají problém, že prostě tu elektřinu od nás berou, protože vlastně je relativně levná a že my jsme ti hloupí, protože ty náklady, které pak budou na konci, anebo v případě nějaké havárie, tak zase budeme platit my. Pak
Další klišé je o neviditelné ruce trhu. To si myslím, že je největší lež za posledních 20 let, která se opakuje, kdykoliv se to komu hodí. Protože zase ty dotace, to jsou teda zase údaje z Německa, tak jak jsem... Ty dotace prostě, tak jak ten systém byl nastaven, velké koncerny energetické, ty dotace prostě šly tam, kde tyhle firmy vyráběly. A je to, v zásadě je to logické, uhlí, jádro. Takže teď zase začíná era obnovitelných zdrojů a já si myslím, že mají právo taky dostat nějaký svoji možnost se rozvíjet. A to samé je třeba s akumulací. Ono se říká, nejde to, akumulace není. Ale pokud se ty peníze, jak státní, tak následně i soukromé, nepřesunou do vědy a výzkumu těchto nových technologií, tak to nepůjde ani za stole. Toto je takový klíčový, zase teď už teda o Německu, klíčový obrázek, že sice je to stojí 13 miliard ročně, tady ty diferenční náklady na podporu OZE, ale ty přínosy, ale nepočítané, ne jen z hlediska jedné energetické společnosti, ale počítané z hlediska celospolečenského, jsou vlastně větší. Jak teda úspora těch externalit, tak je to podpora lokální místní ekonomiky, úspora dovozu surovin, kdy peníze vlastně ze státu tečou někam pryč, místo aby teda podpořili domácí ekonomiku. Jo? O tom se zase dá diskutovat, kdo tohle nechce slyšet, tak to neslyší. No, takže Němci, tak jak u nás máme ve státní koncepci jeden scénář, je pravda, že oni mají taky jeden scénář bez jaderné energetiky, ale v rámci této situace těch scénářů je několik od plné soběstačnosti Německa přes spolupráci se Skandinávií, jak v oblasti akumulace, tak v případě importu. A třetí alternativa je pak naopak spolupráce s jižní Evropou, případně teda severní Afrikou, což samozřejmě je velmi diskutabilní. A zase je to dovoz právě ze zemí se lepšími podmínkami pro koncentrační solární elektrárny. No a pro tyhle scénáře cena elektřiny prostě vychází od 7 do 11 centů na kilowatt hodinu, což nejdražší je samozřejmě ta varianta první, plná soběstačnost. Tady pak pro ten scénář třetí, možná je to tak na později debatu, ale podstatný je velký nárůst instalovaného výkonu obnovitelných zdrojů. Při maximální potřebě Německa 80 GW budou mít od obnovitelných neregulovatelných zdrojů až 150 GW, což přinese fluktuace, které už vlastně začínají. A na druhé straně samozřejmě budou stavět fosilní zdroje pro zajištění bezpečného napájení. V případě, že teda se nefunguje, nebo dokud nebude akumulace, takže tyhle fosilní zdroje ale budou se zatížením třeba 15-20-30%, což samozřejmě jsou jakési vyšené náklady, které ale tam jsou uvažovány. Takhle bude vypadat, toto je obvyklý způsob provozování soustavy u nás nebo v Německu teď, baseload, pološpičkové, většinou uhelné elektrárny, špičkové, tady teda v Německu je větší podíl těch obnovitelných zdrojů. A od roku 20 prakticky ty fluktuace půjdou až k nule, to znamená, že Němci, pokud se dali na OZE, tak už jádro prostě ani není možné. Jádro s obnovitelných zdrojů prostě nemůže fungovat dohromady. Jo? To je prostě realita. Takže celá ta energiewende, na jednu stranu je to decentralizace, lokální soběstačnost, ale kombinovaná zase paradoxně s integrací a v co největším rozsahu, pokud teda na tom Baltu fouká, tak zase čím větší ta soustava, tak je schopna to pohltit bez nějakých větších, a tím se redukují náklady na ty akumulace nebo tak.
pak samozřejmě řízení spotřeby s tím bude spojené. Prostě nebude to zdroje a spotřeba, ale prostě bude to vzájemně se podporovat, nebo bude tam vývoj na obou stranách. Toto je pak cenové křivky, samozřejmě teď je ten nárůst o těch 5 centů, nebo podle toho, jak se to přepočte někdy od roku 40-50, podle toho, jak budou stoupat fosilní paliva, prostě se ty náklady překlopí. A jestli půjdou úplně takhle dolů, to teda zase si nejsem jistý, ale prostě jsou to trendy, můžete se na to pak, můžeme o tom mluvit pak detailněji. A teď se teda vrátím do Česka. Tady je zdrojový mix současný, dole je jádro, čísla pod nulu jsou export, takže v podstatě pro zjednodušení předpokládám, že je to teda z jádra. Velký podíl uhlí, v roce 40 podle SEKu růst skoro o 30%, uhlí sice méně, podstatně víc jádra. Tady pak jsem pro srovnání, tady je pak energetická revoluce a chytrá energie, kde teda ten mix je podstatně jiný. Když to ještě trošku srovnám a co bych chtěl tady říct, porovnat to zase s tím Německem. Německo je postavený na větru, který je teda, jak jsem říkal, levnější, menší díl fotovoltaiky, která mají nižší roční využití, trochu vody, což ty potenciály se moc rozvíjet až tak nedají, trochu biomasy, trochu plynu, jako generační výroba uhlí a plynu. Takže tady je otázka těch potenciálů obnovitelných zdrojů u nás, ale zase je to o tom, tak buď tím směrem chceme jít, nebo budeme říkat, že to nejde. Jo? A budeme na tom pracovat, aby jsme maximalizovali to. No a teď bych se ještě, co už tady bylo řečeno, ve státní koncepci je uvažovaný, možná se to tam dostalo jen tak omylem, trošku mi to není jasný, že bude až 6500 MW ve fotovoltaice a přitom ve studiích EGU, který bývají podkladem pro koncepce, v podstatě toto nepovažují za základní variantu, ale zmiňují jako variantu se zvýšeným rozvojem OZE. A právě tady pak píší, že je špatná provozovatelnost nízké regulační rezervy a paradoxně píší, že vlastně to vede k tomu, že jaderný zdroj je vytlačovaný, jaderný nízkoemisní zdroj je vytlačovaný druhým nízkoemisním zdrojem. A to je v podstatě, i to EGU už říká, že se to v té soustavě nepasuje k sobě, jádro a OZE. Takže pokud se říká, že chce OZE podporovat, tak to je podle mě jenom verbální podpora, která v podstatě jde proti zájmům současných energetik. No a když se to ještě sečte se scénářem nižší spotřeby, což si myslím, že je velmi reálná varianta, že ta spotřeba prostě tak vysoko nepůjde, jak kvůli nízkému ekonomickému růstu v Evropě v příštích letech i desetiletích. Takže se dostaneme k tomu, že v podstatě celý Temelín nový bloky 3+4 bude na export, bude mít problém kompatibility s německou energetikou, která je vlastně hned vedle. A v podstatě ten export budeme dotovat tím kompenzačním mechanismem. No a teď trošku odbočím, ale ono to spolu souvisí. SEK mluví, deklaruje zase úspory, ale v podstatě je to varianta někde na úrovni tady ekonomické. Tady si teď beru čísla ze studie firmy Borsena, který zadala Hnutí Duha. Takže SEK se pohybuje někde tady, v těchto plánech. A to ještě je s otazníkem, jestli vůbec bude dost peněz z emisních povolenek. Zatímco technický potenciál je mnohem vyšší, a když se, což tady bylo řečeno, ty čísla kolem těch 102 přes 100 petajoulů, a když se teda toto převede na to, že zhruba je část uhlí, část plynu, tak je to skoro 5 milionů tun uhlí, 1,5 miliardy kubiků plynu, a z tohohle ušetřeného paliva intenzivním zateplováním se dá vyrobit v podstatě přes 10, 13 nebo zase podle způsobu terawatt hodin
za rok, což je 75% produkce těch dvou nových bloků. A přitom v těchto plynových a uhelných blocích by to bylo mnohem pružnější zdroje, které budou mnohem vhodnější do té budoucí energetiky. S větším podílem OZE, snad u nás. Jo, takže to jsou takové příklady. No a tady jsem teda trošku zase, tak trošku inspiroval mě zase ty studie pana Zámečníka z NERVu, které dělal pro Duhu, o potenciálu a o přínosech, ekonomických přínosech zateplování. A zkusil jsem to porovnat, když stát v podstatě teď rozhoduje, jestli dá 160 nebo spíše víc miliard, jako dvoutřetinový vlastník do Temelína, a nebo kdyby ty peníze dal jako do zelené úsporám v intenzivnějším tempu, jako na podporu zateplování. Což podle právě té studie je to, kdyby elektřina byla potřeba, tak samozřejmě je nesmyslné porovnávat, jestli dáme do zateplování nebo do elektřiny. Ale pokud je to pochybné, tak už to trošku logiku má. Takže tahle podpora do zateplování, pokud vlivem pákového efektu, že stát dá třeba třetinu, lidi si přidají další dvě třetiny, tak pak ty multiplikační efekty na HDP a přímá návratnost peněz státu téhle podpory je mnohem vyšší než teda do Temelína, kde se pořád argumentuje, jak to bude výhodný a multiplikační efekty pro průmysl, což je samozřejmě pravda. Ale když teda z té investice slibují nabízející, že třeba až dvě třetiny, kdo ví, tak je to prostě, když se použijí zase ty multiplikační faktory jako pro podobné investice, tak prostě je to nějakých 100 miliard ve prospěch té podpory zateplování, plus teda ještě v podstatě lidé na tom mají ten zisk té úspory, a tady bych reagoval na tu energetickou chudobu. Toto je boj proti energetické chudobě. Že se teda lidem přispěje, tím se jim dostane návratnost zateplování na rozumné čísla a tímhle se budou chránit proti zvyšování cen fosilních paliv. Takže můj takový návrh z mého pohledu technického, nebo tak, jak to vidím, zastavme přípravu stavby, udělejme státní koncepci důkladně ve variantách s diskuzí i lidí na expertů, teda na všechny obory, obnovitelné zdroje, úspory, a pak teprve řekněme, jestli teda ten Temelín je potřeba nebo ne. Zatím teda ani ta spotřeba to nevyžaduje. Takže já děkuji poslednímu řečníkovi a teďka bych si dovolil takhle, tak jak jste povídali, tak rychle, krátce, jestli chcete reagovat prostě na své předřečníky a zvláště teda spíše ty, co povídali za vámi. Já začnu Václavem Pačesem, protože jsem čekal Martina, že tohle půjde. Je to věc prostě vkusu, je to věc předřečení. Ale pojďme si položit otázku, jestli pan profesor Pačes zastupuje Českou republiku v ČEZu, nebo jestli pan profesor Pačes zastupuje ČEZ v České republice. Představte si, že by třeba ve Francii předseda francouzské akademie věd byl v dozorčí radě EDF. Budeme říkat, je to dobře, nebo budeme říkat, je to zprostí zrádce. A představte si, že my jsme v této České republice už takovým způsobem zhloupí. Když si řekneme, že tam bude nějaký Dalí, nebo nějaký takovýhle, tak si bude Janoušek, tak si budeme říkat, to je podál. Samozřejmě od pana profesora tohle to byl jistým způsobem rizikový krok, on to věděl. To se na druhou stranu jistá výzva tohle to pro něj byla. To znamená, já to dál nebudu komentovat, nicméně jako s tímto názorem pana Martina Mocíka si troufám hluboce souhlasit, a jak jsem poznal teda pana profesora, tak si myslím, že je to slušný člověk po všech stránkách. Pojďme si teda říct, jestli chceme mít na těch funkcích slušní lidi nebo zloděje. Co to udělá, jo? Jsem přesvědčený, jestli to bude nějaká zlodějina, tak toho nechá. Co se týče energetického mixu, já jsem se k tomu vyjádřil, je potřeba si říct, kde jsme, jak jsme.
Akorát problém je to, že tuhle společnost, jak je udělána teďka, tak ji nezměníte za dva roky. Prostě ty hypermarkety jsou vystavený, ty krámy jsou vychcípaný, my si nemáme někde pomalu nakoupit mlíko, staví se tady baráky pomalu bez okna, bez dveří. Tohle nezměníme, tak nám to nějakou desítku let trvá. A teď si uvědomme, za prvé, není pravda, já tady slyším pořád Německo, jo? Já si myslím, že jo. Opravdu, nezlobte se, já jsem nezávislý analytik, já si myslím, že opravdu nejsme v protektorátě a můžeme jako Česká republika mít vlastní osudek. A pojďme se podívat do Francie, do Anglie i do těchto z těch států, do celé Evropy. To znamená nejenom do sousedního Německa, jestli dělají dobře nebo jestli dělají chybu. Každopádně nám je prezentováno to, co dělají v Německu, že je dobře. V Německu, prosím, mají 2/3 ve fosilních palivech jako my. Jo, akorát ten problém řeší trošku jinak, to znamená dovozem ruského plynu. Nord Streamem, který chtějí prodávat u nás, což je legitimní ekonomický zájem, to je v pořádku. A chtějí to řešit těmi obnovitelnými zdroji, kde jako oni sami s tím mají problémy. Co my jsme navrhovali a navrhujeme, trojstranná spolupráce. Tady v téhle české kotlině byly vždycky obchodní cesty, už za dob kupce sám, a když jste četli ve škole, tak byly ty hrdina nik. No. A tak pojďme se teda domluvit, proč jsme v té Evropské unii na nějaké trojstranné spolupráci, když tady máme ty dráty. A vedení, abych neurazil Českou soustavu. A ty Němci tam mají vrtule moře a Rakušáci mají přečerpačky, ideální trojspolek. Co se týče tady názoru pana kolegy o tom, že jaderné zdroje a obnovitelná energetika nejsou dohromady, já je považuji za poněkud takové, já nechci říkat, používat silná slova jako nepravdivé, jo? Jenom těm názorům nerozumím a spíš vás teda vyzývám v kuloárech, protože mám za sebou normaty spolehlivosti této soustavy a jako dva roky poradenství pro centrální dispečink Ruské federace, to znamená podstatně větší soustavu. A dokonce i s Konrad a Nenároč Tyflon, když jsme měli na Štiříně rozhovory, tak jsme se shodli, že kdyby tady v této zemi nebyly stabilní zdroje, znamená, neříkám jaký, jestli jaderný, uhelný nebo jaký, ale prostě když by tady nebyl ten stabilizační prvek, že jako ta naše soustava, přes kterou chodí ty šílený toky, tak by se nebyla schopná uregulovat. Takže Němci zasli půlku Evropy, včetně Francie, s tím, co s těmi soustavama dělají. Zkuste se prostě nad tím zamyslet. Na severu máte vrtule, měkký zdroje, v Rakousku máte vodu a tady máte na tomhle tom území jenom dráty. To by prostě nesvítilo, to by prostě nefungovalo. To znamená, je to prosím o tom mixu. Není to o ideologii. Největší průšvih současné energetiky je, že zideologizovali dva technické prvky, jedny jaderný, druhý obnovitelný. Souhlasím se spoustou předřečníků, podobně jako se vybíralo na odpustcích, podobně jako se vybíralo na různých takových ideologicky politických věcech, strašně dobře se na tom krade. Ve skutečnosti my potřebujeme obojí. Já jsem kdysi panu profesorovi Bačesovi napsal pohádku o placentálech a dinosaurech. Je fakt, že ty dinosauři, že nám narostly jakoby hodně, ale my za to nemůžeme. Představte si, že v podstatě je to vatův parní stroj, je to nějaké zkrocení ohně, zkrocení síly v té přírodě, které narostlo a v podstatě ta jaderná elektrárna není nic jiného než papinu hrnec, kde vařím vodu na uranu. To je celý prostě, jako nějaká prostě super fúze nebo high-tech technologie. High-tech je, že to hlídám, aby to nevybuchlo, ale prostě vařím tam vodu na uranu. A jakoby z toho je zásobováno celé. Největší chyba je, že místo toho, aby jsme kultivovali tu infrastrukturu, který zaznívalo od kolegů, to znamená, pojďme dát dinosaurům, co je dinosauří, ale ne víc. A pojďme dát těm placentálům, to znamená té infrastruktuře, co je těch placentálů, ale necpat je do té velké soustavy. Prosím dávat fotovoltaiky na bonitní hornou půdu a sypat od to defolianty, to je zločin. Říkám, že se to všude děje. Sázet tady kukuřiční monokultury našich mají svazích, tak tím zničím tu krajinu úplně stejně jako hnědouhelným dolem. A půda skončí někde v Hamburku nebo podle toho, kde je to evropský rozvodí a už ji tady v životě neuvidíme. Na druhou stranu, teď jsem mluvil s jedním archeologem a ten zkoumá dějiny. Moje matka je archeoložka, teda Magdalena Beranová Slované, ale to byl takový mladý kluk z archeologického ústavu a zkoumá, čím se topilo. Za Marie Terezie se prosím netopilo vysokýma stromama ani nějakým šťovíkem. Topilo se těma klackama, co rostly na mezích a v úvozech.
ideální nápad posázet tím halby na Mostecký uhelný. Jako můžeme mít o tomhle nějaký pořad. A teď si vemte tu infrastrukturu. Jo, středověký statek za Marie Terezie, máte tam sedláka, máte tam deputátníky, máte tam nějaký dříví, tam se topí, tam se to cyklí. Přeneste si to do moderní farmy, kde máte ty moderní technologie, souhlasím, že se mají implementovat, můžete si tam dát fotovoltaiku na střechu, z toho hnoje si tam můžete udělat biomasu a zkuste si ty deputátníky spočítat, že bude třeba dva sídlištní domy vedle nějaký takový ty menší kostky. A jestli to vyjde nebo nevyjde. Já věřím tomu, že tohle to vyjde. Jo, to znamená tu prostou reprodukci těch normálních lidí, tu farmu. Je opravdu pánové těma obnovitelnýma zdrojema nakrmíme, já tomu věřím. Jo. Byť třeba jako občas tady předvádíme pekelní trojčlenky na obě strany, já jsem taky viděl, jak plače se nutili do nějakých mužek. Jo, byli jsme to my, kdo řekli, ne, 18 reaktorů, to je fakt pitomost. A prostě tohle s tím nakrmíme. Co opravdu nenakrmíme, jsou hypermarkety, logistický centra, dovoz česneku z lidové Číny a budeme si tady jak magoři sázet na pole řepku olejnou místo toho, abychom teda si to pěstovali tady a ušetřili bychom tu bionaftu. Já nevím, prostě chce to nějakým způsobem. Já jsem rád, že takovýhle dialogy jsou, i když jsou třeba jakoby trošku drsnější. A pojďme pro Boha vzít jako Češi v české kotlině trošku rozum do hrsti a nenechat sebou mávat. Ještě na závěr bych řekl, my jsme teda měli v tom policy paperu, co jsme dávali dohromady pod vedením Dany Drábové a pana profesora, jedno zásadní kritérium, které bohužel se do toho ASIKu nepromítlo nebo nepromítlo příliš, promítlo parciálně. Podotýkám, že Pavel Šolc za to nemůže. To kritérium se jmenovalo Země pro život. Že je to jeden z důležitých imperativů té energetiky. Tam vlastně ten tým, jako celkově pan náměstek, on to nemohl dotáhnout, nebo nebylo mu umožněno to dotáhnout, protože jim sdělili, že je to záležitost jiných rezortů, konkrétně ministerstva zemědělství a ministerstva životního prostředí. Jinak to kritérium tam bylo, to mělo tam být, a my jsme se prostě snažili zacházet se všemi těmi zdroji, co jim patří, včetně těch ekologických. To znamená, ne všechny české implementace lze považovat, protože dochází k devastaci krajiny, dochází k devastaci půdy, lze považovat za ekologickou energetiku, když se to říká. A taky ne všechny naše kreace, typu těch 10 miliardových tunelů na ty fotovoltaiky, tak je možno považovat za nějaký příkaz Bruselu. Tohle nebyl příkaz Bruselu, to byla česká hloupost. A na závěr k tomu ČEZu. A je ten ČEZ jaký je? Tamhle vidím jednoho kolegu. Tak je to firma, která nám tady vedle toho národu nebo třetin vlastní, patří. To znamená, pokud my budeme jenom říkat, že ten ČEZ je blbej, mizernej, my ho musíme zavřít, prodat, zlikvidovat, tak je to špatně. Když na ten ČEZ nadáváme, my jsme pouze hloupí, že nám tady v tomhle národě něco zbylo a že s tím neumíme zacházet. A necháváme to převodu nějakým nomenklaturně, možná korupčním garniturám, to prostě není dobře. Jo? My se s tím ČEZem musíme naučit zacházet, to je naše firma, ze dvou třetin je to naše firma. Nebo chcete pěstovat tady, dotovat biomasu a pěstovat jí Rakušákům na export, já ne? Děkuju. Tak já děkuji, já jsem nechával víc prostoru, protože jste měl mít prostoru na začátku, prostě jste ušetřil. To je opravdu. Takže teďka byli Vojta. Já jsem chtěl jaksi argumentovat na toho pana profesora Pačese, protože to je úplně zásadní věc. A ono je to vlastně jako jdu z kůží na trh. Jo. Vlastně jako já si stoupám a říkám, zpochybňuji autoritu bývalého předsedy Akademie věd. A to není jednoduché. Vlastně jako společnost přijala jako normál, jako dobře vlastně, ať je v dozorčí radě bývalý akademik, tak nám prostě bude garantovat nějakou objektivitu. Ale já prostě tvrdím, že ta až dosavadní práce profesora Pačese v Pačesově komisi vlastně jako zpochybňuje to, že by mohl tuto roli, která by se od akademika očekávala, tam se hrát. Já znám jenom promítnu Lenku, váš jaksi energetický klub slavný, který tvoří členové Pačesovy komise. Myslím, že tam seš
tajemníkem. A kde je Drábová, pak se další, když si prostě rozkoupáme... Drábová tam není, tam jenom přednáším. A je tady psaná, no. Jsou tam, jsou tam členové nezávislé komise. A když se podíváte u tohoto energetického klubu na stránku sponzoři, no co to najdete, ten čest? Tak prostě co to je za nezávislost nějaké pačisové komise a klubu, když prostě dokonce máte na svých stránkách mezi sponzory čest. Tak co si pak má člověk myslet jako o objektivitě vaší práce? A tohle je jen taky jako doklad, že jste si na to nedali pozor. Takže vám to vysí na webových stránkách. Já tady mohu to takhle promítnout, jo? Ale to je vlastně jako detail. Jo? O tebe, o ty další nejde, ale u toho pače se jde. A ten problém je, že on zneužil své akademické autority, vlastně jako zastřešil spolu s komisí účelově formulovanou zprávu, která dala vládě alibi k tomu, aby navedla energetiku směrem, kterou jí vede. Vys vlastně ten, jak už mnou citovaný únik, dílčí únik ještě vlastně nehotové zprávy pače se spolu s Topolánkem. On prostě neměl dopustit jako akademik to, aby si ho vytáhl předseda vlády, až by spolu na tiskovou konferenci a tam řekli, že Temelín, že ještě nejsou závěry úplně hotové, ale Temelín každopádně potřeba bude. Nebyla ještě žádná oponentura. Samotné složení té komise je velmi problematické, co do jaksi expertízy v komisi. Si velmi vážím třeba profesora Cílka, ale jeho kopitela teď v té nové zprávě Pačisovy komise k obnovitelným zdrojům je citlivě řečeno k pousmach, vlastně jako úroveň a kvalita. A teď se ten klub uzavírá prostě. On jde inkasovat plnění a já to říkám naprosto otevřeně, protože prostě jinak nemohu šíst, nedělám si vůbec žádné iluze, že bych mohl nějakou práci jako místopředseda dozorčí rady udělat. A pro mě je to prostě doklad toho, že ta chobotnice, která tady se vytvořila mezi politikou a energetikou, dosáhla o jeden stupeň dál, a to je akademické prostředí. A to je pro mě prostě velmi vážné a závažné zjištění. A závažné je také pro mě to, že vlastně jako většina novinářů tohle nereflektuje, že vlastně jako to baští, že ten příběh té nezávislosti a vlastně toho, že to vlastně ten akademický titul ohromil novináře a že to vlastně berou tohle. Kdyby šli do vnitřnosti té zprávy a podívali se vlastně na tu podstatu, nebo kdyby někdo skutečně nezávislý, třeba ze zahraničí, udělal oponentu do té vaší práce, tak bychom se dozvěděli, kdo jsme. Čili tolik jenom moje reakce na to. Já jsem jako nemluvil o slušnosti, neslušnosti, já mluvím o tom, že selhal jako akademik, ta komise selhala podle mě jako celek a poskytla vládě alibi a pro vládu je tohle velmi výhodné. Opřít se o akademické prostředí notabene a bývalého předsedu Akademie věd a profesora. Martina, jenom jestli ti můžu odpovědět. Jo, za prvé, jsme transparentní, máme to tam. Za druhé, co já vím od ČESu, od jejich tiskového odboru, tak ČES je i sponzorem VTSky. To znamená, dámy a pánové, tady třeba v tomhle také sedíme za peníze ČESu. Ne, my si to platíme sami. Nás exkomunikovali, my nejsme ani v těch svazech. Ale pak se teda optám, kdo dává peníze na ty horolezce, co za ty 2000 na hodinu lezou na ty komíny, jo? To je taky jako... Ale jenom říkám, že ne všichni ekologičtí aktivisté to dělají, jo? Vy třeba si to jako starší generace platíte tady sami, ale ne všichni ekologičtí aktivisté to dělají jako z čistého srdce, jo? Někteří opravdu dělají ten protest, jako že tam chodí do práce a tam nevidíte, kdo je platí. Ale když se podíváte potom do těch zpráv, tak vidíte, odkud ty peníze tečou. To znamená, ano, my máme naše sponzory, kteří platí nikoliv názor, když si přečtete ty stanovy, které tam visí, kdybyste si je přečetli, tak ani nemůžou. Ale platí přednášky, platí přednáškový klub, platí energetickou vzdělanost a řada lidí tam chodí. Jo, ty přednášky tam nejsou jenom o energetice, samozřejmě měli jsme tam Fukushimu, měli jsme tam taky ruskou plynovou krizi. Ty přednášky jsou tam třeba taky o české historii, jo, Cílek tam přednáší o Jeruzalémě a tohle prostě my si tam děláme.
Prosím vás, já bych poprosil trošku se vrátit opravdu k energetickému mixu. Ani pronájem místnosti, ani jako komíny nepřipadá. Omlouvám se, BTS-ku, nevěděl jsem, že vás... Ne, ale i jako... Takže prosím zpátky k té energetice. Já myslím, že paní Jiřinka Kovačovská je teďka na řadě. Ještě chceš? Myslím, že jednou řeknu pořádně to budeme. Dobře. Takže já, jestli máte připravený, protože myslím si, že se dostýkalo toho vás, tak... Jo, určitě. Nebudu komentovat pane Pačese. Nebudu taky komentovat rozhodnutí, co se týkalo vlastně odkupu nebo prodeje elektrárny Palety společnosti ČEKO, z toho důvodu, že ministerstvo průmyslu obchodu není vlastníkem. Ono nemá být vlastníkem, nebo takhle, vlastníkem jsou všichni, že jo, akcionáři. Zhruba 70% stát, ale vlastnická činnost za stát vykonává ministerstvo financí. To znamená, ministerstvo průmyslu a obchodu nemůže rozhodovat do komerčních rozhodnutí společnosti ČES. To je jako první věc, to je, která se prostě dělala. A zároveň tyhle ty prodeje, které jsou, tak souvisí taky s ujednáním vlastně s Evropskou komisí, kterou víte, že tam je vlastně napadení ČESu za dominanci na trhu a pak problematika uhlí. Takže jenom na okraj ministerstvo průmyslu a obchodu v této záležitosti žádným způsobem nefigurovalo a myslím si, že nám nepřísluší se k tomu vyjadřovat. Co se týče inspirace Německem jako takovým, určitě Německo je zajímavá krajina. Jak tady kolega zmiňoval Dánsko, které vlastně se mu podařilo hospodářský růst při snižování spotřeby energie, tak si myslím, že Německo je první průmyslovou zemí světa, můžeme říct, které má minimálně 20 let za sebou hospodářský růst a přitom klesá spotřeba, to znamená zvyšuje energetickou náročnost. Německo se touto cestou vydalo, určitě je bohatší a je to zkušenější v tomto tom, jako může být pionýrem, přece jenom ta hospodářská základna produktivnější. My situaci v Německu bedlivě sledujeme, problémy jejich energetiky, kdy oni se vydali celou masivní podpory obnovitelných zdrojů, kdy vlastně v současné době instalovaný výkon v obnovitelných zdrojích energie, míněno především fotovoltaikou a větrných elektrárnách, především v offshore, je schopen o víkendech, v době, kdy je prostě hodně nízká spotřeba, doopravdy téměř pokryt veškerou spotřebu vlastně Německa jako takového, je sice dobrá, ale tady narážíme přesně na ten problém, co když nebude foukat a co když se prostě zatáhne sluníčko. My potřebujeme to vždycky mít zajištěno. To znamená, já nemůžu říct, že nebude vám týc elektřina, protože nefouká, nebo že prostě zašlo sluníčko. Proto jsou potřebné takzvané podpůrné služby. A když se bavíme o Německu, jak je to skvělý příklad, ono určitě bude za 10 let, za 15 let, když vyřeší si problém akumulace a těchto těch věcí, dostaví sítě k akumulačkám, dostaví sítě přes hraniční, nebo jak bych to řekla, podmořské kabely do Skandinávie, kde jsou další akumulačky. Určitě ten potenciál tam je, ale v současné době kapacita sítí Německa mezi severem, kde se vyrábí, a jihem, kde je jednak spotřeba a kde jsou to půrné, kde jsou ty akumulačky, je nedostatečná. Veškerá nebo drtivá většina elektřiny teče přes Českou republiku, přes Polsko, přes Slovensko, přes Rakousko. My díky tomu, že jsme jako obrovská základna, ta naše soustava je dostatečná, tak je to v pořádku. Ale samostatné Německo, kdyby bylo vzané jako krajina, jako ostrov, tak není schopné v současné době se s tím vypořádat. Další věc je, jak jsem říkala, pokud nebude svítit sluníčko, nebude foukat, vy musíte mít vždycky okamžitý výkon. Jak to v současné době funguje v Německu, ty podpůrné služby, co jste tady říkal, plynové elektrárny, oni se nevyplatí. Při ceně elektřiny záporné, což v prosinci bylo několik dní, prostě, že se obchodová elektřina poměrně výrazně záporně, nebyl nikdo z velkých firm ochotný udržovat ty elektrárny, protože vám se nevrátí ani provozní náklady. Vy nezaplatíte lidi a udržbu na ty elektrárny. V Německu v současné době vedle britské diskuze o Contract for Difference, v současné době sleduje v Německu se nová diskuze o capacity payments, způsob dotací konvenčních zdrojů energie, především vlastně rychlých rezerv, plynových elektráren, aby se byli ochotní stavět Němci, protože by bylo tam ochotný, a ty, co mají, aby je nezavřeli. Takže když se inspirujeme vnějšími státy,
musíme se na to podívat. Co já si myslím, že je důležité na to se podívat, je Itálie. Itálie přes 20 let, nebo minimálně posledních 15 let, masivně investuje do rozvoje smart gridu. Teď začíná masivně nasazovat akumulační schopnosti baterky. Tady jsou věci, které my si musíme vybírat a musíme se s nimi zabývat a my je sledujeme a v současné době na tom intenzivně pracujeme. Jakým způsobem řídit přerod energetiky s větším podílem vlastně obnovitelných decentrálních zdrojů, abychom zajistili, že vy vždy dostanete kvalitní elektřinu, že nebude sklárna, která bude mít rozkolísanou dodávku a může všechno vyhodit. Takže já si říkám, inspirujme se taky zahraničím, ale vnímejme tu debatu v celé své komplexnosti a s tím, že ten systém je hrozně komplikovaný a my ho musíme být schopni udržovat. Ta priorita energetické bezpečnosti nesmí být v žádném případě podceňována. A ta bezpečnost bohužel taky něco stojí. Konec. Já děkuji takhle, Mám asi 20 poznámek, ale nicméně můžu se pouze napřít. Zaprvé tady několikrát padlo sousloví volný trh a jeho deformace. Musím říct, že když to v české debatě o energetice slyším, tak mi nás takové jako křivka. A zkusím vysvětlit, proč, když kolega to tady už z části vysvětlil. Já v zásadě, a teď mluvím spíš za sebe než za Greenpeace, nemám principiální problém s volným trhem v energetice. Ovšem skutečně bez tržní deformací. My se v posledních dvou, třech, čtyřech letech bavíme o tom, jak nám pevné výkupní ceny na obnovitelné zdroje zničily energetický trh, respektive volný energetický trh, a jak nám deformují to tržní prostředí. No, přiznejme si, oni nám ho skutečně trochu deformují. Ale pak tu máme ještě jedno tržní selhání, které tu energetiku formuje posledních zhruba 100 let. A to jsou externí náklady. A je pozoruhodné, že ze strany zúžitých zastánců volného trhu, ke kterým si dovolím počítat i stávající politické vedení MPO, nevím, jestli přímo osobně vás, protože jsme se o tom ještě nebavili, tak ku podivu ta otázka externích nákladů je nechává naprosto chladný. My jsme si u Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy, což není úplně aktivistické pracoviště, nechali zpracovat, jaké by byly externí náklady prolomení územních ekologických limitů. Ono se to, je to na tu těžbu za limity, to znamená od roku 35 dál. Pan profesor Molden mě varoval, abych nepoužíval trojčlenku na přepočítávání těch nákladů. Já to teďka přesto udělám, protože si myslím, že tím jako můžeme dosáhnout řádově přibližně podobný výsledek. Podle té studie, kterou pro nás Centrum pro otázky životního prostředí zpracovalo, by spálení těch 870 milionů tun uhlí za limity mělo externí náklady ve výši zhruba 1,3 bilionů korun, nikoli miliard, ale bilionů korun. Když to přepočítáte na cenu uhlí, tak se dostáváte zhruba na 1500 korun na tunu. To je nicméně tím, že se počítá, že v druhé půlce tohoto století budou mnohem účinnější technologie s menšími emisemi. Takže ve skutečnosti by to bylo v současnosti patrně o něco víc. Ale buďme na straně bezpečnosti, řekněme 1500 korun za tunu uhlí, stávající externality. Dneska máte cenu silové elektřiny na trhu zhruba kolem 1 koruny za kWh, respektive 1000 korun za MWh. A uhelné elektřiny se vám při ceně zhruba 400 korun za tun hnědého uhlí, tím pádem ta cena paliva pohybuje zhruba na 40%. Když té ceně silové elektřiny z uhlí připočtete ty externality, tak se dostáváte někam zhruba na 2,5 koruny. Odvážuji se tvrdit, že za těchto podmínek by uhelná energetika příliš konkurenceschopná nebyla. A stejně tak, když se bavíme vlastně elektřiny z jádra, nikoli ze stávajících elektráren, z těch budoucích, tak tam myslím, že nám to naprosto výborně názorně ilustruje ta debata o britské Contract for Difference, kde se bavíme nikoliv o 63 eurech za megawatthodinu, které tady jako poněkud bizarně občas uvádí ČES, ale o 120 eurech za megawatthodinu. A
zkuste si to srovnat s cenou elektřiny z toho nejlevnějšího obnovitelného zdroje, totiž větru, o kterém tady už dneska mluvil Martin Brusík. Takže ano, volný trh v energetice výborně a skvěle, ale pouze za předpokladu, že všichni budou skutečně platit, co mají. A to znamená, i fosilní paliva i jádro budou platit plnou cenu, externí náklady a nebudou žádné státní podpory a dotace. Vůbec na nic a vůbec na nic. Do té doby nám ty pevné výkupní ceny na obnovitelné zdroje, pokud jsou nastaveny dobře, což na fotovoltaiku nebylo, pouze kompenzují to tržní selhání, které tady máme zhruba 100 let, protože bohužel ty externí náklady, ty spalovači uhlí, ropy a plynu prostě dlouhodobě neplatí. Takže to je ta nejdůležitější poznámka, kterou jsem měl. Pak mám několik dílčích. Já jako s překvapením pozoruji, jak se v české politice na ministerstvu průmyslu, konkrétně u pana ministra, zejména projevuje taková pozorovná figura, kterou bych shrnul jako z vládu, ve které sedím, případně se stranou, kterou vedu, nemám naprosto nic společného, zejména ne zodpovědnost. Když tady někdo z ministerstva průmyslu opravdu říká, že opravdu nemůže nic dělat s prodejem chvaletic státem kontrolovanou firmou, tak je to pro mě, přiznám se, trochu znepokojivé. Vy přece sedíte ve společné vládě, vy s tím ministerstvem financí obvykle, aspoň předpokládám, nějak komunikujete. A já si velmi živě pamatuji, jaký strašný řev byl kolem Tounéřova, když ministerstvo životního prostředí chtělo dát lokální negativní stanovisko. Prosím vládu, nezabíhejme teďka do debaty o Tounéřově. Pouze tady ilustruji, jakým způsobem se dokáže ministerstvo průmyslu, pokud chce, zatnout a jít do krvavého boje s ostatními rezorty. A tady šlo o jednu pitomou elektrárnu, ještě o to, jestli se má rekonstruovat tak či onak. V případě Chvaletic, v případě extrémně výhodného jako dílu pro Pavla Tykače na dalších 50 let, tak ministerstvo průmyslu a obchodu sedí, mlčí a nechá ty teplárny chcípnout. To je prostě věc, která je pro mě, přiznám se, velmi obtížně pochopitelná a vysvětlila tím, že to není naše věc, ale věc Kalouska, prostě pro mě jako pro občana s dovolením opravdu neobstojí. Třetí poznámka, která se týká k tomu, co tady zaznělo od kolegy Perana. Jako Hinku, když pomenu to lezení po komínech, tak nemyslím tvoje, prosím. No, ty problémy je v tom, že v České republice už zhruba 10 let nikdo jiný než Greenpeace po komínech naleze. To znamená, pokud tady mluvíš o 2000 korunách pro hrvostce lezoucí po komínech, tak já si prostě nemohu pomoct a na nikoho jiného, než na sebe a na Greenpeace to vztáhnout nedokážu. Pokud někdo takový tady je, poukaž na něj. Nemyslím jako ty konkrétní jednotlivé elektrá organizace, které dělá přímé akce, jako děláme my. Takže je těžké nebýt v této souvislosti stahovační. Rád bych zdůraznil, že všichni naši lesci, kromě těch, kteří v organizaci pracují, jako jsem já, kteří dělají normálně jinou práci, tak jsou dobrovolníci. To znamená, na těch akcích dostávají jídlo. Ano, jako, ale nikoliv jídlo 2000 korun za den. To byla ještě aktivního bonzu, a když se omlouvám, to bylo, že ty lezeš zadarmo. Nikdo v České kanceláři Greenpeace za účast na přímých akcích žádné peníze nebere. A pokud se bavíme o těch finančních zdrojích, Greenpeace organizace, která bere peníze pouze od fyzických osob, žádné od státu, žádné od firem, dokonce ani od obcí. Greenpeace jsem tím nemyslel. Zajímavé. Jsou se taková konkurence, o které nevím, nám tady postavit. Takže to byla. To jsem teda rozdílit nechtěl, ale vrátím se k tomu, proč se špatně snáší jádro obnovitelné zdroje v síti, protože tu otázku jste tady položil. No to je prosté, protože to jádro se prakticky nedá regulovat. Jako ta regulovatelnost u stávajících jaderných elektrárny té 3,5 generace je v rozsahu zhruba 10%. To znamená, když to máme jako zdroj základní zatížení, který mi každý den 365 dnů v roce produkuje nějaké množství elektřiny, a potom nějaké době mi ty obnovitelné zdroje vyrábí víc, než je celková spotřeba, tak prostě nerozdíl v plynu, který stáhnu během několika minut, tak to jednou elektrárnu prostě neostaví. Takže buď to mohu zadarmo nebo za záporné peníze vyvést, či už mají Francouzi výbornou dlouholetou zkušenost, a nebo prostě nebudu rozvíjet obnovitelné zdroje. Od určitého množství se bohužel obnovitelné zdroje a jádro přenosové soustavě prostě nesnášejí. Ten graf tady konec konců před chvílí byl, můžeme se ho pustit znovu, ale to myslím tu tvoji otázku
Samozřejmě, že to odbornou debatu nesouhlasím s tebou úplně, ale povíme si to vyjádřit. Ještě zeptám, ještě bojí tak otecký. Já mám dvě nebo tři poznámky. Úplně první je, že probíhala ta debata o profesoru Pačesově, jeho členství dozorčí radě dozorčí ČEZu, tak jak Beran odvětil, tak se podívejte, kdo sedí v dozorčí radě ČEZu, EDF. No tak já jsem se podíval, kdo sedí v dozorčí radě EDF. V dozorčí radě EDF za stát sedí 6 lidí. Všichni ti lidi jsou kariérní úředníci. První z nich je komisař francouzské vládní agentury pro výkon akciových práv při ministerstvu ekonomie a financí a ministerstvu ekonomické obnovy. Zbytek jsou podobní státní úředníci, jsou kariérní státní úředníci, kteří jsou experti na výkon akcionářských práv, které stát jmenuje do svých státních firm. Samozřejmě, že v dozorčí radě EDF nesedí profesoři biochemie. Já jsem tohle padalo pravděpodobně člověk, který má svým formálním vzděláním nejbliž k biochemii, jak se tak kolem sebe koukám. A ujišťuju vás, že o corporate governance a o správě velkých firm se fakt při studiu biochemie nedozvíte naprosto vůbec nic. A taky tam nesedí zástupci politických stran, co tam měli dělat. To není firma politických stran, to je firma státu. Souhlasíme, to je v pořádku, měl by tady být, pak je to tak jako v té Francii a to by se nám líbilo taky. Proč tam sedí biochemik, profesor biochemie, bývalý předseda Akademie věd a ne tady zástupkyně ministerstva průmyslu a obchodu, která by potom třeba mohla začít s tou firmou komunikovat a říkat jí, co stát po ní chce, aby dělala. Má ráda ministerstvo obrany revival, jo, prostě žijeme v české kotlině, bohužel, ale... A pak mám druhou, to není revoluce, to je, pardon, úplně normální výkon státní správy. Tak jak je zvykem prakticky kdekoliv, a to není nikoliv na západ do naší hranice, ale v takových divokých, super provozovaných státech, jako je ta Polsko. Proč to u nás nemůže být aspoň tak jako v Polsku? To je první poznámka. Druhá poznámka je, mně přijde hrubě intelektuálně nepoctivé. Ve chvíli, kdy se začneme bavit o energetické náročnosti české ekonomiky, začít odkazovat na supermarkety a prakticky implikovat, že pokud chceme snížit energetickou náročnost české ekonomiky, tak tady musíme pozavírat supermarkety a donutit lidi, aby kupovali jinak. Já nejsem žádný příznivcem toho, jak vypadá česká obchodní síť. V tuhle chvíli myslím si, že naše závislost na supermarketech je problém, protože vyvolává zbytečnou automobilovou dopravu, tím, že lidé musí jezdit na periferii za běžnými nákupy. Myslím si, že je problém, jak jsou stavěny budovy supermarketu. Myslím si, že jsou velkým problémem normy, podle kterých se ty budovy v naší obchodní síti dneska staví. Ale realisticky, jaký je podíl těch supermarketů na české spotřebě elektřiny? Procento? Něco takového to radí politiky. Pokud se chceme bavit o energetické náročnosti české ekonomiky, tak se pojďme začít bavit o těch reálných věcech, o těch reálných místech, kde energii spotřebováváme a kde máme obrovské nevyužité rezervy snižování spotřeby. My energii České republice v podstatě spotřebujeme na dvou místech. Jedním jsou budovy. Budovy nikoliv supermarketu, ale převážně obytné budovy. A tím druhým místem je průmysl. Pojďme se bavit o tom, jak umožnit a motivovat české průmyslové firmy, aby vyráběly více, větší ekonomický výkon s menší spotřebou energie, tak jako to dokážou firmy v Německu nebo v Dánsku. A pojďme se bavit o tom, jak pomůžeme českým domácnostem, aby zbytečně nevypouštěli teplo, které se z toho uhlí a z ruska dováženého plynu vypouští v tuhle chvíli do okolí těch domů a zahřívá zahrady. Protože to je to, co my v českých budovách v tuhle chvíli provozujeme. Pardon, to není revoluce. To není radikální změna životního stylu. To je úplně normální, banální technologická změna, kterou když projdete českými městy a obcemi a díváte se na domy, tak zjistíte, že řada domácností je v tuhle chvíli úplně normálně dělá. A je intelektuálně nepoctivé implikovat, že pokud chceme snižovat energetickou náročnost české ekonomiky, tak tady musíme začít dělat sociální revoluci. Dobře, ještě. No jo. My jsme ještě nechali něco taky na dotazy. No jo,
Tam jenom velmi, velmi krátce, to vlastně souvisí s tím, co jsem říkal, a že je prostě důležitý se nejdřív shodnout na nějakých principech, právě s tvrzeními stylu ať je čas jako jaký chce, tak jako mějme ho rádi, je náš, jako naprosto nesouhlasím. Přijde mi to, jako kdybych měl někdo dal do obýváku prostě sochu, která se mi nelíbí, zabírá 80% prostoru toho obýváku a já se jí bál vyhodit, no, říkal jsem si, protože je moje, tak s ní radši nic jako dělat nebudu. A naopak si myslím, že my musíme být kritičtí a prostě tu kritiku provádět, pokud ji nejsou schopni provádět jaksi naši zástupci skrz dozorčí radu. A tam se radím té dozorčí radě a jak tady padaly termíny slušní lidé, mě je z toho jako smutno, já bych jako očekával, že to, že je někdo slušný, je jaksi minimální předpoklad k tomu vůbec jako existovat. Od člena dozorčí rady naopak očekávám to, že takzvaně slušný právě není. Člen dozorčí rady má být někdo, kdo se nebojí otevřeně chodit do konfliktů a naopak být povahou konfliktní a ne slušný, který dokáže jako se s každým se prostě dohodnout a nečinit takzvaně problémy. Takže já bych to teda to dlouho nerozváděl, tak pouze těchto pár bodů. Ještě jedna poznámka, když tam dáme dotaz. Říkám, aspoň tam nekrade pan profesor na rozdíl. Dvěma věcem, které já jdu s tou diskuzí možná nejvíce, jedním z nich je ten ČES. Ono stačí posílit pravomoci nejvyššího kontrolního úřadu, aby mohl ČES kontrolovat a následně se například inspirovat některým ze skandinávských modelů, kdy stát má daleko lepší strategie pro ovládání buď státních akciových společností nebo akciových společností ze státní účastí nebo státních podniků. To je věc, která České republice velmi významně chybí a stačí se například otevřít některých z materiálů ekologického právního servisu, kteří tu danou problematiku v České republice už nejméně 4 roky komunikují a zatím bohužel vzhledem k českým poslancům velmi neúspěšně. Druhá věc, dotkli jsme se krátce těch supermarketů, ale ten problém, který dávno pan Beran řekl, stačí se podívat například na nábytkářský gigant světový IKEA, který má ve střednědobém horizontu někdy kolem roku 2025 dosáhnout 100% zásobování na bázi obnovitelných zdrojů a energeticky účinných technologií, ať už jsou to LED světla a nebo energeticky účinné budovy. Takže my se opravdu nemusíme obávat toho, že bychom museli zavírat kvůli ekonomické situaci nebo obnovitelným zdrojům supermarkety. Ty domy lze stavět poměrně výhodně na bázi obnovitelných zdrojů a na bázi energetických činných technologií. On ostatně to říká člověk, který má na zodpovědnosti v IKEA celkové prostředky. Pro IKEA je to velmi výhodné, protože na příštích 30 let budou vidět jasně, za kolik budou mít cenu elektrické energie a zbaví se takových nesmyslů, jako je podporování jaderné energetiky a nebo z rostoucí ceny fosilních paliv, vyhnou se právě těm zdražováním od velkých elektrárenských společností. Takže praktická řešení tady neexistují. Takže teďka nechám opravdu jeden, dva a tři začít. Já jenom rychle, protože za chvíli běžím zpět do Hradce Králové. Já jenom bych se vyjádřila pro profesoru Pačesovu. Já jsem z části pracovala taky v molekulární biologii, slyšela jsem fantastickou přednášku pana profesora Pačese o genetickém inženýrství, mlčících genech a takových věcech. A tvrdím, že jeho členství v radě ČESu je integrální součástí jeho kariéry. Protože základní filozofie naší akademie věd je ta, že jsme chytřejší než všichni ostatní. Takže molekulární biologové vydali bílou knihu genetického inženýrství, která pravila, že zbytek Evropy je blbý, protože se nemá posuzovat eventuální dopad a princip předběžné opatrnosti. Princip předběžné opatrnosti je nesmysl a brzda pokroku. Čeští akademici ve své bílé knize pravili, že se nemá posuzovat cesta, jenom výsledek. Takže posadit člověka, který byl reprezentantem této filozofie, do správní rady ČESu je naprosto integrální a logický krok, není to nelogický krok. Je to pokračování toho, že my jsme chytřejší než Evropa, že nepotřebujeme rozvíjet průmysl, který jsme rozprodali, který nám upadá,
protože se budeme živit jako Bahrajn nebo Spojené arabské emiráty, budeme vyrábět energii, tu budeme těm hloupým, tomu hloupému zbytku Evropy prodávat, protože my se ničeho nebojíme, my jsme daleko chytřejší. Takže to není nelogický krok, to je naprosto logický krok, který pokračuje, který je pokračováním akademické kariéry pana profesora Nečase. V tom genetické inženýrské špice, fantazie. To je jenom poznámka, já musím uhádně to vrátit. Uděláme tři dotazy a pak. Tak, Vladimír Vlka, jsem se dneska dozvěděl, že nevím, jestli jsem energetický expert nebo jestli rozumím energetice. Já si myslím, že trošku tomu rozumím a určitě o kuneřů se bavit nebudu. A takový ty reakce, a dokonce se rozhodně, že jsem vlastně je vyhořel v tom roce 2007, nebo jsem zklamal. Ale to je jedno, já se vrátím k těm dotazům, nebo mám dotazy. Ještě bych trošku poupravil tebe, Honze. Protože já vím, že se o tom teplárenství hovoří. Já si myslím, že tam jsou jako nesprávné čísla. Já jenom řeknu čísla jako do CZT, se vyrobí 165 teražalů tepla. Prostě to spotřebovávají domácnosti 95, takže ten graf, který tam říká, že to je takovýto malinký, není pravda. To je jedna věc. Druhá věc je, teplárny spotřebují 14,5 milionu tun hnědého uhlí a Chvaletice spotřebují 1,8 milionu tun, takže zase je tam nějaká disproporce v tom hodnocení. Takže to je jenom prostě k tomu, co se týká vůbec jako těm číslům. Jinak, co se týká toho, vůbec, mně se líbí, že vždycky řešíme státní lidskou koncepci, o tom se diskutuje. A já jsem to vždycky říkal, tvrdím to a budu to tvrdit všude. Vůbec nevíme, jakou máme spotřebu, tady se bavíme o tom, jaký bude průmysl. Průmysl tady, to já musím, Vojto, můžu ti říct, že průmysl tady je nula. Tam dneska výhodu, já jsem OSVČ a dělám pro průmyslové podniky. Dělám energetického experta, dělám i energetickou náročnost těch podniků. A my tady vždycky teď se tady mluví. Máme čtvrtou nejhorší energetickou náročnost v Evropě. Já se ptám, a to je ten dotaz, podle čeho se to soudí. Protože každý průmyslový odvětví nebo odvětví našeho národního hospodářství má jinou energetickou náročnost. Podle toho, co děláme, Hinek Beranu tam ukazoval ten graf propad 90. let. Ano, byl to propad velkou odběru. Ale čím to bylo způsobené, jsme utlumili vloženě těžký průmysl. Těžký průmysl šel pryč. My jsme prostě začali zrušit ocelárny, železárny a to šlo úplně pryč. Ale to, co mi chybí jako k ministerstvu, mi chybí jedna věc, protože pořád se diskutuje, já už slyším, to není moc kritický. Myslím, že pana ministra, jak říká, dáme státní lidskou koncepci, jak mi chybí jedna věc. Jaký bude vůbec jako rozvoj národního hospodářství? Protože když tam byl předchůdce Říma, Kartinský říkal, ruka trhu všechno vyřeší, plánování je kravina, to se plánovalo dřív a to je prostě to centrální, ale on se plánovat musí všude. A musí se plánovat i v tom národním hospodářství. A to je to rozhodující. A já si jako myslím, že když se budeme diskutovat vůbec energetika, já vím, možná jsem o tom známý, ale prostě já zastávám ten názor, že energetika je ve veřejném zájmu. Jako jsou doly, jako jsou prostě to, jako diskutovat o tom, jestli to je biznis. Tak se tady bavím a když tady poslouchám, tak to je prostě biznis z jedné strany. Biznis buď pro obnovitelné zdroje, dopadlo to vlastně s tou fotovoltaikou, nebo je to biznis prostě pro jadernou energetiku. A on to tak není, prostě to je možná, že teď zbudím takovou tu diskuzi, ale musí to být veřejným zájmu. Dokonce Spojené státy od 1. ledna 2013 mají energetiku v národním zájmu. Od 1. ledna letošního roku mají energetiku v národním zájmu, jsou jiné země, kde to je prostě jako veřejný zájmu a pojďme o tomhle tam diskutovat. A jestliže se jako kriticky, co se týče vůbec státní energetické politiky, tak já si pamatuju, že od roku 90. My tady pořád se točíme prostě v jednom kole. Tady se točíme, to byly různý. Souhlasím s tím, jaká přijde politická vláda, to je hlubost, uděláme novou koncepci. Když tam pak přijdou prostě ty energetici, tak ty by to měli nastavit a já souhlasím s tím, že musí být experti a kariérní úředníci, kteří musí na těch ministerstvech, kteří tomu budou rozumět a kteří budou o tom diskutovat. Takže můj dotaz je, kde se vzala ta hodnota, že jsme jako čtvrtý nejhorší v tom energetické náročnosti, nebo podle čeho se to posuzuje, protože já když vezmu národní hospodářství, tak všechno má trošku jiný parametry, jiný hodnoty. A jestli budeme diskutovat, že to posuzujeme k HDP,
tak dneska ty nůžky jsou rozevřený a dneska nemůžu energetickou náročnost spojovat prostě s hrubým domácím produktem. A úplně ještě jedna věc, Honzo, na závěr, jaderná elektrárna nemá regulační schopnost 10%, ale 40%. A věřte mi, já jsem za tím reaktorem stál a vím, kolik má 40% regulační schopnost. Není to ideální, ale 40% schopen je regulovat. V jaké době teda, jestli můžu říkat, Tukovaný. V jaké době je schopna zregulovat 40%? Samozřejmě to je otázka času, ale já mluvím o regulační schopnosti jaderný elektrárny, že je schopen prostě snížit o 40% prostě výkon. Jisto, Vláďo. Jisto? Jisto. Ne, to už je otázka. Ale ne, teď se nutí. Abychom si neříkali dojem, že to má jenom 10% regulační schopnost, má regulační schopnost 40%. Pak je otázka samozřejmě za jakou dobu a jak teda ale prostě ty tyče, prostě ty regulační jsou schopni prostě sjet a prostě zregulovat ten neutrální tok na 40%. To skutečně je, to prostě je. Kdy teda je to, není to podkritický stav, protože pak se dostává do podkritického stavu, ale v tom schopný stavu je schopný 40%. Teď se jí děkuju. Tak ještě jeden dotaz. No, tak to já jenom koment. Já se tady pozastavím nad tím, jak to, že pan profesor Pačes je skoro zločinec, když se na něj obrátí předseda vlády, pan Topolánek, ve kterém ministr životního prostředí byl zde přítomný pan Bursík. Co je na tom špatný, že ten člověk to vzal? To se měl obrátit na nějakého blízkého bezdomovce, ten předseda vlády, nebo na koho? A to je jedna poznámka. To je, takže není třeba komentovat. Druhá věc je, tady všichni jedou na ten ČEZ. Já nejsem advokát ČEZu, ale marná sláva, když on patří dvou třetím státu, tak tím státem, aspoň podle zákonů, jsme tady my všichni. Já si myslím, že my bychom tady měli mít zájem, aby ten čest aspoň fungoval. To, že dělat tamhle nějaký deficit, tak za to bychom měli koho si nadvolat. Právě nějaký ty správní rady, ten management, nebo ty dozorčí rady. Ale ne říkat, že je blbej. Za třetí, rozvoj obnovitelných zdrojů. On vlastně to podporuje taky ČEZ, protože pokud vím teďka všechny velký fotovoltaický rozdroje patří ČEZ, čili ten ČEZ uskutečňuje námi prosazovanou politiku podpory obnovitelných zdrojů. Je to tak. A byla tady teďka poznámka špatný jaderný elektrárny, nevyřešen konec spalovacího cyklu. Já se vrátím se k fotovoltaice. Jak tam je vyřešen konec spalovacího cyklu? Co se udělá s těma panelama, až prostě nebudou fungovat? Komu to zůstane? Kdo to zaplatí? Elektrárny, to provozovatele to prodají nějakému bílému koni. No a teď já zbankrotuju a zaplatí to občané místní obci. Čili je vyřešen konec spalovacího cyklu? Není. Ale co mě inspirovalo tady pan kolega Rovenský zmínkou o elektrárně Chvaletice. Tady pořád se bavíme, že vyrábíme jenom kondenzačně elektriku a že to nevyužíváme dál a že ty kogenerační zdroje vyrábí elektriku a ty teplo. Když jsem jezdil vlakem na Pardubice, tak tam jsem podle tratě viděl jakýsi teplovod a bylo mi řečeno, že tam se mělo vyvádět teplo z Chvaletic do Prahy. A že orgány ochrany životního prostředí na popud ekologických aktivistů tuto stavbu zatrhli. Podobně byla kdysi plánována teplovod z Dukovan do Brna. Kdyby se tohle uskutečnilo, tak pravděpodobně by v Brně mohly odstavit všechny teplárny. Takže jaká podpora čeho, kde teplo? Takže jako to je to, a ještě nebudu o komínech mluvit, proč se lezlo na Prudéřov a ne na ostravský komíny, který jsme děli daleko. S těma komíny, ale ještě pořád, máme tady svaz komínářů, kteří lezou na komíny, a naopak oni tam nelezli. Tak ten těm komínům, k těm solárním panelům byl jsem v Rakousku, kde jsem viděl, kde mě teda ukazoval, jakým způsobem se likviduje a docela bez ztrátu, jak si solární panely, a možná, že tady někdo k tomu také můžeší. Takže předám mikrofon a... Už jenom velmi krátce, protože to bude nekonfliktní k těm regulaci atomových elektráren, tak
teďka se třeba uvádí, vlastně co říká, že zhruba 40-50% jsou elektrárny, které se jmenují takzvaně load followers, to znamená, že dokážou regulovat a zhruba tak ze 100% na 50% to trvá tak 2 hodiny. Jo? Recyklace fotovoltaických panelů nebo respektive likvidace fotovoltaických panelů je v podstatě vyřešený problém, protože fotovoltaický panel se skládá z drtivé většiny, co se týče procent hmotnosti z hliníku, skla, nějakých plastů. To jsou snadno recyklovatelné materiály a potom jsou tam ještě vysoce zácné kovy, které ne, těžké kovy nejsou v monokrystalických panelech. To jsou v těch speciálních řadách, které se v České republice nacházejí pouze ze zanedbatelného procenta. Drtivá většina je tady monokrystalických, takže tam žádné chemické nebezpečné látky nejsou. A tu recyklaci de facto zaplatíte z těch vytěžených materiálů, z těch daných panelů. To znamená, že to, co se České ministerstvo životního prostředí snaží zavést, recyklační vyhlášku, jestli jste zaznamenali takový ten útok na poslance Ulehu, tak to je v podstatě, dá se říct, nesmysl, protože velké fotovoltaické parky v České republice mají zajištěný zpětný odběr od výrobců, je to smluvně zajištěné a v případě, že by zatím, dejme tomu 30 let, ten výrobce neexistoval, tak to přebírá centrální systém PV Cycle, který funguje v celé Evropě a je to zkoušený systém. Že je to věc, které se nemusíte obávat. Ku podivu se na tomhle tom shodujeme i s ministerstvem průmyslu a obchodu. Možná ani kolegyně neví, ale diskutujeme to s náměstkem Šolcem i panem ministrem přímo osobně a opravdu, že by nás mohli podpořit ve změně právě té vyhlášky, tak aby se neplatilo nic zbytečně a nezatěžovalo tu ekonomiku těch fotovoltaických projektů ještě daleko více. Pro konkrétní představu, kdyby se ta vyhláška ministerstva životního prostředí opravdu realizovala, tak to fotovoltaické projekty všech od střech až po ty velké fotovoltaické parky zatíží asi nějakými třemi až 5 miliardami korun v horizontu let 2014 až 2019. Je to úplně zbytečné. Asi já jenom prostě, já nejsem si jistá, jestli jsem si poznamenala úplně všechno, když ne, tak když tak se zeptejte. Co se týče energetické náročnosti českého průmyslu a těchto těch věcí, tak jedna z věcí, která nás v současné době teď vlastně už čeká, je transpozice evropské směrnice o energetické účinnosti. To znamená, že to je jeden z klíčových bodů, ve kterém se budeme bavit o energetické efektivitě, dosahování energetické účinnosti v národním hospodářství. To je věc, kterou budeme potaz a budeme se jí zabývat, aby právě směrnice byla plně transponována a zároveň, aby veškeré závazky smluvní, ke kterým se Česká republika zavázala, tak byly promítnuty taky v těch scénářích spotřeby, které nebo i výroby, no to bude asi na primáru počítáme, tak aby se to souvěrili. Co se týče spotřeby, rozvoje národního hospodářství, tak v současné době je ten proces nastaven systémem, kdy vlastně predikce dlouhodobého vývoje bilancí, bavíme se o elektroenergetice, tak počítá a má ze zákona povinnost předkládat operátor trhu s elektřinou. Ta poslední zpráva, která byla předložena, pokud se nepletu, v prosinci loňského roku, ale v současné době již je vlastně revidována pravidelně kvartální aktualizace a ta se, co se týče spotřeby samotné, tak jednak je diskuze nad poptávkou nebo spotřebou samotných domácností, kde právě už diskutujeme otázku vlastně zateplování, ohřevu vody a ohřevu vody a těchto těch všech věcí a snažíme se tam už promítat veškeré aspekty, které se týkají vlastně energetické účinnosti, které by mohly být do spotřeby. Druhá část, mnohem podstatnější, se týká spotřeby v oblasti průmyslu. Tady se to jednak sleduje především na základě makroekonomických trendů a to jak na dlouhodobé predikci na úrovni České republiky, tak taky okolitých zemí a prostě trendy, které máme, vychází se jak z podkladu České národní banky, tak se vychází z podkladu ministerstva financí. Sleduje se to ve třech scénářích, vlastně nějaký
vysoký scénář, nízký scénář a referenční, který ty nůžky mezi těma dvěma extrémními scénáři se čím dál tím více rozjíždí. A to, co je vlastně důležité z toho pohledu, které současné době předkládá OTE, je, že sledujeme vývojové trendy pro klíčové sektory národního hospodářství, to znamená pro dopravu, pro průmysl, pro služby a pro zemědělství, to znamená, jaké jsou vůbec růstový potenciál v rámci těchto jednotlivých cen sektorů a zároveň se tam snažíme promítat energetickou efektivitu, energetickou náročnost jednotlivých scénářů. V současné době se snažíme taky modelovat těch scénářů potřeby, jednak tam bude samozřejmě modelovat tu energetickou účinnost a jednak se snažíme modelovat, co všechno budou způsobovat opatření, které jsou v SEKu navržené, jednak v sektoru dopravy, jednak v sektoru vlastně průmyslu a domácností, aby jsme ty vlastní doklady měli. Ale prostě říkám, v současné době jsou to podklady z OTE a je to vlastně, dá se říct, konsenzuální názor nejenom lidí z oblasti energetiky, ale z oblasti různých sektorů, prostě i akademie, i národní hospodářství, ale i těch predikcí. To znamená nějak. Asi jestli jsem takhle, až se vám to vás na něco? Když nevnošu. Ještě tady byly osloveni další, jako... To už jsem předala. Jestli, no. Já jestli můžu, já bych komentoval. Paní Zradce už odešla, chtěl jsem upřesnit tu otázku, aby mi ji řekla, úplně jsem to nepochopil, nevadí. Mám taky odešel, zbyl Vláďa Velký. Já se pokusím komentovat dvě věci velmi stručně v nekonfrontačním tónu. Co bylo jakoby v tom policy paperu našem a co nějakým způsobem pak přebíral Pavel Scholz. Jsou to soustavy a jejich cenotvorba. Jak tady říkala paní kolegyně, ta snaha o predikci je velmi složitá a predikce se stává vždycky cílem nějakého lobbingu, kde prostě ten lobbysta nejlépe na lineární model už tam cpe nějaký data dopředu a cpe tam nějaký ceny dopředu a prostě pak z toho vyleze, ne, nemyslím tebe vlády, ale pak z toho vyleze buď to nějaká čára nahoru nebo čára dolů a ta čára je většinou děsivá, jo? Pak jí obarví na hnědo nebo na zeleno podle toho, jestli nebo uhlí nebo ozety, pak s tím běháš někde v parlamentu. No tak my, když jsme přemýšleli, jak bude vypadat spotřeba tohle z toho státu za 30 let, tak jsme si poctivě řekli, že to fakt nevíme. No a pak jsme teda přemýšleli, co s tím, a řekli jsme, že jediným klíčem je k tomu dostavět nějaké množství jakoby těch dinosaurů, to znamená ten invariant, které ta společnost bude určitě potřebovat. A když teda bychom se hádali o technologie, tak tady s kolegou Rovenským jsme se dohadovali, jestli je to polovina nebo dvě třetiny. Jo. Shodli jsme se, že ten zelenější scénář je polovina těch dinosaurů a ten jako konzervativnější energetiky jsou ty dvě třetiny a zbytek, že patří všem těm moderním technologiím, který v těch domácnostech ještě neznáme. To znamená první postulát. Musíme postavit soustavy takový, aby to absorbovali. Jo, nesmíme si to zabít, představte si, že se objeví nějaký nový typ toho OZETA, nebo objeví se nějaký vůbec nový zdroj řízení té infrastruktury. A když my to nebudeme kultivovat a postavíme to tak jako na just třeba, aby to tam nešlo, aby se s tím nedalo pracovat, no tak prostě jsme si tuhle možnost zabili. Takže otevřenost soustav. Druhý, co se málo říká, bavíme se o podpora obnovitelných zdrojů. Neznamená vždycky dotaci ceny. Když se podíváte, bavili jsme se teďka na poslední asociaci o roli bank. Tenhle fotovoltaický boom tady spustili banky, protože ty lobbysti na to ty prachy neměli. Když se podíváte, kolik si dáte, když si dáte něco na střechu sami, nějakou tu 2-kilowattovou věc, kterou užívají normální lidi, vezmete si 15 let úvěr na 7%, tak to zaplatíte 2,6x. Tohle to není kšeft pro lidi, ale pro banku. Druhá věc, distribuční sazby. Když to srovnáváte s Bulharskem, máme je jiné. Jako nechci pomlouvat národní firmu, když jako říká Martin Bursík, že ji máme na logu, ale máme je fakt výrazně jiné než to Bulharsko, násobně jiné. No a proč teda ten, kdo přispívá ke stabilitě té soustavy, že třeba si tam udělá akumulaci, že udělá si tam fotovoltaiku, topí s tím do boleru, do bazénu, no tak proč by měl platit to samé, co to nejde, kdo to nedělá? Jo. No, proč má ten, kdo si udělá tu fotovoltaiku na střeše, tak proč má platit příspěvek na obnovitelné zdroje? Vždyť on k tomu plnění těch bruselských kritérií přispívá sám.
Takže jako podle mě je to jak v kultivaci té soustavy, ale je to i v kultivaci té cenotvorby. Pakliže si uděláme tu cenotvorbu takovou, že to pro tu infrastrukturu bude výhodný, no tak pak ty lidi to budou stavět sami a pak na tom přestanou taky vydělávat ty oligarchové na tom přerozdělování. Takže to byla prostě jedna z takových myšlenek, kterou si myslím, že je potřeba dále kultivovat. A to předám. Bohužel, je to slyšet? To slyší úplně. Bohužel autor toho zajímavějšího dotazu už utekl, takže jako zkusím odpovědět do plénu. Pokud se jedná o chvalitice a případný teplovod do Prahy, přiznám se, že to netuší naprosto nic. Ovšem, i kdyby na krásně byli někteří kolegové důvodem k tomu, že se ten teplovod nestavil, pokud se měl být vůbec stavět, tak bych si dovolil vyjádřit takovou určitou pochybnost o smysluplnosti využívání prvního tepla z kondenzační elektrárny, to znamená využívající kondenzační turbíny, ve srovnání s běžnou teplárnou. Když se podíváte, jaké mají kvalitní výkon, Vláďa, koukám, jestli vlastně vrtí hlavu. Může jenom. No, zkus to, dobře. Jako co se týká, já teď tady nechci, je to dlouže techniku. Kondenzační turbiny mají neregulované odběry. To znamená, oni mají neregulovaný. Pak se dělaly teplárenské turbiny, což je průměrská jednička, tam už mají ten odběr mají regulovaný a prakticky tam se jde a dá to teplost, té pára, která jde, tak se vlastně ohřívá se ohřívací teplá voda. Co se týká kvalitic, kvalitice byly takový, že se stavil se teplovod z Chvaletic do Kolína a vzhledem k tomu, že Kolín, protože se měla rušit kolínská elektrárna, ta se měla zrušit, tam měla být, ale od toho vlastně padlo, protože Kolín se řekli, my máme kolínskou elektrárnu, teplárnu, dneska je to Dalkia, Česká republika, a co se týká, tak Chvaletice pouze vytápějí obec Chvaletice, která je vedle elektrárny, takže to je jedna věc, je to čistě kondenzační elektrárna, takže to bylo, ale jinak nesouhlasím s tím, že není efektivita těch elektráren, že se vůbec nedá využít teplo. To jsem neřekl, pozor. Jenom říkám, co se týká Prunéřovu a dneska těch elektrárn, které se staví, což je Tisová a podobně, tak to jsou elektrárny s regulovaným odběrem, což jako je na Mělníku, na jedničce Mělnický jedničky, tam jsou zase turbiny kondenzační s regulovaným odběrem. Problém je v jedné věci, u toho teplárenství. A to jenom řeknu, v čem je problém, a to si myslím, že to je i pro ministerstvo průmyslu a obchodu takovýto téma, jak ty diskuze. Problém je v tom, že dneska, když jedou ty bloky v teplárenském provozu, třeba si vezmu například Opatovice, tak Opatovice byla elektrárna, která měla 6x 50 MW, tak z ní teda udělali teplárnu, udělali vlastně velký teplovod z Opatovic do Hradce Králového a tam vlastně zásoby. Ale problém nastává v tom, že oni jedou v zimě, jedou odběrově, to znamená, oni jedou s velkou efektivitou, dodávají tepla do Hradce Králové a podobně. Ale problém nastává v letním období, kdy v létě vlastně to teplo musí mařit. To znamená, že ty turbiny s potlačenou kondenzací vyrábějí kondenzačně. A tam problém je, že ta účinnost výroby elektrické energie není 30 nebo 33%, ale pouze 24%. A to je ten velký problém. To znamená, tam dochází kolik spotřeby uhlí a to je to, co je potřeba do budoucna dát do legislativy a do vyhlášky, že prostě teplárny se bouří takzvaným teplárenským koeficientem. S profesorem Hrdličkou jsme se shodli na číslu žádná 0,35, to znamená podíl výroby elektrické energie a podíl tepla, a pak to má nějakou efektivitu. To znamená, tam nastane to období, že třeba v létě odstavějí, udělají si normálně generálky nebo rozšíření generálky a budou prostě vyrábět. To znamená, nepojedou jako je to teď, ta šílenost, že v létě jedou vlastně jakoby s potlačenou nebo s plnou kondenzací, jedou vlastně to, takže tam jsou takový ty nástroje, které do budoucna, a to je potřeba diskutovat, a ne tady pořád jako poslouchat politikům, jestli Pačes je ve správní radě. Já se přiznám, že jsem poslouchal, když se k tomu dostanu panu profesoru Pačesovi, já jsem s ním seděl jsem i s Jinkem Baranem, seděl jsem v komisi, jestli komise byla dobrá nebo špatná, nevím, ale udělali jsme obrovské analýzy, myslím, že jsme k něčemu dospěli, akorát vždycky jsem byl srkaný a byl lobovaný dvěma stranama. Jedna strana, prostě to byly nevládní organizace, kteří říkali, ty musíš udělat podobně nebo něco, a druhá strana to zase strkla takhle. A já jsem říkal, ne, já chci být nezávislý. Já si myslím, že Hinek to potvrdí, že jsem se choval vložně nezávisle a jsem energetik. A jako energetik se chci chovat. A mě mrzí jedna věc, a to já si myslím, že pan Master of Science, že jo, prostě to.
ale jako je to pravda. Pravda je, že my neumíme se dohodnout, my to prostě dáváme politikům, my ty politici se o tom diskutují, politici tomu nerozumějí. To je přesně problém. My jsme dneska vyšli, samozřejmě, já jsem taky zapojen do politiky, já jsem prostě a vím, ale já to tam prostě se snažím těm politikům vysvětlit odborně. A to je prostě problém, jestli se prolomí limity těžby hnědého uhlí a ty řekne něco hroznýho. Prostě to vůbec nejde o prolomení limity těžby uhlí. Vůbec o to nejde. Jako byly diskuze, kdy jsem psal zprávy, jestli Zvršan, před dvěma lety, jestli Zvršan, který jsem dělal poradce na ministerstvu životního prostředí, jestli využijeme uhlí Zvršan pro teplárenství. Tenkrát bylo panem ministrem Kocourkem, byl napsaný dopis, byli expertama, tam přišla, dohadovali jsme se. Já jsem možná ten tvrdý nekompromisní a drzej, který prostě jde a nekompromisně prostě nad tím si stojí, tak tam krátce řeklo před dvěma lety, že to uhlí je takzvaný studený. To bylo energetický uhlí. To se ještě pamatuje, že on se říkal, že to je studený uhlí a že teplárenství se nedá vůbec využít. A když se prostě vzala jedna teplárna, která má samozřejmě granulační kotle, které prostě jsou schopny spalovat tohleto uhlí, no akorát to spálí větší množství a mají větší starosti samozřejmě. Při tom procesu výroby té páry. Takže prostě to najednou, pro mě radost je, že dneska poslouchám, říkáme, no vlastně Zvršan bude uhlí do tepláren. No. Prostě takže ono se to pořád posouvá, pořád ty diskuze probíhají. Ale já bych se jenom chtěl dostat k tomu, že to teplárenství je strašně složitý, je to tady, by tady byla na další 2-3 hodiny, možná služby mohla do budoucna udělat nějakou diskuzi kolem teplárenství, to ti dám zapravdu, že na teplárenství se prdělo, kašlalo. Ten problém teplárenství ještě v jedné věci. Kdo je majitel těch tepláren? Podívejte se, to jsou lidi, jaký jsou to společnosti. To nejsou energetici. Dneska, jako když se vezmu na nějaké určité teplárny, tak to mají investiční společnosti nebo různý vlastní. A o co jim jde? Vůbec jim nejde o obnovu těch tepláren. Prostě jde o vyždímat peníze, prostě a odejdeme a pak se starejte. A to je přesně ono, že to teplárenství prostě zaslouží prostě ten pohled, ale ten pohled, prostě, který diskutuje se a které ty teplárny spaly. Já se pamatuju, když se dělal první zákon o ochraně ovzduší, tak se řeklo, že ty teplárny se odcíří. Prostě udělali to ty malé teplárny a ty střední, kdy prostě byly na uhlí na těch sídlištích, tak ty se splnofikovaly. A dneska ty města normálně pláčou, já bydlím Roudnice nad Labem a my se dohadujeme dneska, jestli cena jednoho gigažálu bude za 522 korun. Třeba zajímavé je, že v Ústí prodávají teplo jeden gigažel, prodávají za, dneska jsem se rozhodil, za 242,88 halířů. Takže tady to je disproporce, my tady pořád honíme ty ceny, jaký jsou nebo nejsou, ale prostě je to výhodnější. Sice v Ústí se rozvádí pára, je tam teda parní, pořád ta pára tam se vede po Ústí. Ale to jsou jako ty věci, takže dneska to třeba i ty lidi berou, říkají, my jsme si vlastně splnofikovali, my jsme šli pro životní prostředí a máme vysoké ceny. Takže já jsem dostal ten názor, že aby se vrátil k tomu, že prostě z těch uhelných elektráren a v tom se možná rozcházíme, dneska by jsou kondenzační, tak právě tam by se mělo to teplo dávat do těch měst. To je vlastně Trunéřov, aby šlo do Klášterce, do Chomutova, aby teplo se dávalo z těch elektrán. A to je ta efektivita. Já se omlouvám, že jsem měl větší řeč. Čekal jsem, že to bude spíš technická poznámka, ale nicméně pokusím se navázat tam, kde jsem předtím skončil. Možná jsem to nepochopen. Já jsem si točně nechtěl říct, že je nesmysl využívat případní teplo z kondenzačních elektráren tam, kde už je případně máme. Já jsem pouze vyjádřil určitou pochybnost nad tím, jestli výroba elektřiny v kondenzačních elektrárnách, kde, a to mi možná jako vládě potvrdíš, i u toho Bunéřova se bude pohybovat maximálně v rozsahu 10% energie obsažené v tom primárním palivu, to, co jde do toho na výrobu elektřiny. Většina i u toho Bunéřova bude dál samozřejmě jako ven skladící věží. U těch Valetic s výkonem 800 MW instalovaným, tak i kdybychom nakrásně zamřeli v Opatrovice a zásobili bychom Hradec Králové a Pardubice z Valetic, tak prostě ten objekt není tak velký, nemůže být tak velký. Ty velké kondenzační zdroje prostě v životě nemůžou mít nějakou úžasnou účinnost prostě proto, že odpadní teplo, kdybych ho dokázal využít, jako měl bych jiné turbíny, tak to prostě nebude. Takže já tedy nepléduju naopak, jako tam, kde už případně tu možnost to odpadní teplo mám využívejme ho. Ale v situaci, kdy tady mám nějaké teplárny, které dneska jdou v kogeneračním režimu, tak mi připadá opravdu velmi nešťastné je zavírat, protože
upřímně řečeno, co ty soustavy, jako na které jsou na ně navázané, budou dělat? Jako můžu přijít na pendlut, na biomasu, za 20-30 let se to možná všechno zavře a bude to dobře, protože bude zatepleno. Ale do té doby ti lidé jako nějaké teplo potřebují. A můžeme se bavit o tom, jestli to je skutečně 60 nebo 45 joule. Ale rozhodně si myslím, že je lepší to uhlí spalovat v teplárně s účinností kolem 50%, než té kondenzační elektrárny s účinností 30%, kterou, když budou potom nakrásně dodávat teplo do Chomutova nebo do Klášterce, to vytáhnu třeba na 40. Ta stará, mizerná teplárna s kogenerací má v době, kdy je přes zimu v kogeneračním provozu tu účinnost prostě vyšší. A to, že přes léto potom vyrábí elektřinu a to, co by jinak dávalo jako teplo mrhá, je druhá věc, tam se krásně shodneme. Ale nicméně, myslím, že jsme teďka krásně předvedli to, co jsme si na začátku řekli, že dělat nebudeme, totiž zabíhání do detailu. Já se omlouvám. Tak, já tady mám poslední takový detail, že a to je čas. A to ukazuje, že už uplynula 7. hodina. Takže já bych velmi rád poděkoval všem diskutujícím. Doufám, že i posluchači si z toho občas něco odnesli, kromě toho, že je to opravdu složitá problematika a že to bude vyžadovat čas, ale že třeba právě velký problém asi opravdu je to, co je u nás politika a zákon o státní správě a nekompetentní úředníci a tak dále. A myslím si, že bohužel prostě tady je opravdu zakopaný pes a jenom mě naplňuje smutkem, že to dále a dále pokračuje. Takže přeju vám dobrý večer, máme konečně světlo i na konci besedy a uvítáme, kdo bude mít zájem za měsíc nad metropolitním plánem hlavního města Prahy.